Krásné dobré dopoledne. Hezké dobré dopoledne vám všem. Hezké sváteční dopoledne. Toboganu je velkou ctí, že smí společně s vámi být i na Štědrý den, což je fascinující pro mě jako pro moderátora, pro nás všechny v zákulisí, pro hosty, pro vás, kdo sedíte v tuhletu chvíli v téhleté nádherné, kouzelné, fascinující Verichově vile. Odkud budeme přenášet dnešní Štědrý den? Dámy a pánové, od mikrofonu vás zdraví, to jsem zapomněl. Zdraví vás Aleš Cibulka, dobré dopoledne. Dobré dopoledne, zdraví vás všechny. Abyste věděli, kam jste se vlastně podívali a odkud budeme vysílat, tak mi dovolte, abych pozval dámu, která tomu tady šéfuje a která má v zákulisí už takovou hrůzu. Od chvíle, kdy jsme jí řekli, že bude hovořit krátce, ale tak jí podpořte potleskem. Dámy a pánové, místní paní domácí Michaela Čermáková. Krásné, dobré dopoledne přejeme. Dobré dopoledne. Jste sympatická paní šéfová. Hezký den. Dobrý den, pane Cibulko, milí hosté, milí rozhlasoví posluchači. Ráda bych vás přivítala ve Verichově vile. Pro ty z vás, kdo netušíte, kde se zrovna nacházíme, tak je to malebný dům na ostrově Kampa uprostřed Prahy. Tento dům je doslova naplněný historií. Žili tady velikáni naší historie, Josef Dobrovský, Zdeněk Wirth, básník Vladimír Holán, ale samozřejmě v neposlední řadě představitelé Osvobozeného divadla Jiří Voskovec a asi celým národem milovaný Jan Werich. V těchhle těch prostorách tady se ozval takový tlesk. Klidně tleskejte, samozřejmě jsme tady. Tohle je Verichova vila a vítáme vás, kteří jste tady v hledišti i vás doma u rozhlasových přijímačů. Děkujeme. Děkujeme za vlídné přijetí. Hezký den. No počkejte, paní ředitelko, ještě mi řekněte, já jsem slíbil, že nebudu říkat ředitelko. Paní šéfová, pokud se někdo nedostal sem k nám do toboganu, má šanci sem přijít během roku? Verichova vila je otevřená? Samozřejmě, Verichova vila je otevřená celý rok. Máme tady stálou expozici, pravidelně otevřenou a večer dokonce pořádáme občas i nějaká představení, vystoupení, koncerty a podobně, takže budete vítáni. Velmi děkujeme. Velmi děkujeme za to, že smíme být tady společně s vámi. No teď už to můžete odložit. Ano, děkujte všechno. Děkuji, naschranou. Ano, děkujeme, děkujeme. Michaela Čermáková. Takovou hrůzu měla a tak úžasná byla. Velmi děkujeme. Teď se ptám v zákulisí, jestli byla dobrá. Byla jste výborná. Co vy na to? Byla? Byla. Já teď pozvu dvě dámy, které jsou tady víc než jako doma. Ale musím říct, že pozvat hosty na Štědrý den do toboganu, to je teda zápřah. Protože přeci jenom, když jde o Silvestra nebo o běžný tobogan, tak pozvete nějakého zpěváka, herce. Ale já jsem si u každého říkal, chtěl bych ho doma, v tomhle intimním čase. Ve Štědrý den po 11. hodině, když už samozřejmě všichni máte hotovo, napečeno, zabaleno a už jenom tak jako lenošíte a čekáte na Ježíška, chtěl bych je doma slyšet? Ti, kteří jsou tady, to jsou ti, které bych doma chtěl. A mohl jsem si to splnit. A vy taky. Dámy a pánové, dvě dámy, které jsou tady opravdu jako doma. Přicházejí Ljuba Krbová a Hana Holišová. Krásné dobré dopoledne. Ljubinko, ahoj. Vítej. Posaď se, tohle křesílko je tvoje. Haničko, krásné, dobré dopoledne. Vyberte si, kde se vám to líbí. Mikrofonů je dost. Sedli jste si k tomu krásnému vánočnímu stromečku. Předávám mikrofony. Vy jste se tak otočili sem a tam, protože je to tady možná malinko jiné, než jste na to zvyklé. Ale co vy tady ve Verichově vile? Já jsem řekl jako doma, ale jak je to vlastně, Ljubinko? No tak já tamhle v té části půdy hraju už teď nevím, možná třetím, čtvrtým rokem monodrama Margaritě a je to takové moje nejintimnější divadlo, protože mám diváky a hodně tedy divačky, možná ještě blíž než teď. Opravdu skoro na dotek a já, když jsem to monodrama studovala, tak mě pan režisér říkal, ty jsi taková jako, viď, jako z toho rozpačitá. Já jsem říkala, ano, já nemám monodrama ráda, já mám ráda
tu akci jako na jevišti toho partnera a on říkal, nebo já ti to posvítím tak, že jich tam budeš mít 30. Takže já opravdu vidím všem lidem, kteří ten večer přijdou do očí a musím říct, že to byl sice ze začátku pro mě takový nezvyk, ale je to pro mě moc hezký zážitek. Luběnko, v čem je to jiné? A ptám se jako divák, když je ohromné divadlo, kde je 500-600 lidí a ty tak jako hraješ do tmy a když se jim díváš opravdu do očí a vidíš, hele, tu to nebaví, ta by tady nejradši nebyla, fajn, tenhle ten manžel, ten přišel, ale po té půlce už jsem ho malinko zaujala. Je to pro herečku výzva? Je to velká výzva. Já jsem z toho měla hrůzu spíš, že mě budou uhybat očima. Že nebudou chtít jít do kontaktu. Já jsem spupně neměla strach z toho, že by je to nebavilo, protože ta hra je moc dobrá. Ale ku podivu asi je to tím prostředím, a nebo to zařídil pan Verich, protože já kdykoliv před představením, když tady hraju, jdu, možná to ani paní šéfová neví, já jdu vždycky do jeho pracovny, k jeho pracovnímu stolu, tam se podívám nahoru a řeknu, prostě si poprosím o požehnání, aby se to ten večer vydařilo. Takže možná proto prostě nade mnou drží nějakou ochranou ruku. Luběnko, vůbec se nestyď, já jsem tam byl před chvílí taky. Já jsem tam byl taky, to je fascinující místo, ta jeho pracovna, ale co pracovní stůl, dobře. Má tam tu knihovnu, dobře, ale pak je tam okno. Ano, a v takovém ano. Tom meziokení, jak se to řekne, což je meziokení, je vlevo sifonová lahev, dobrý, a vpravo baterie pivíček, což je nádherný, a ty jsou tam ještě z dob pana Vericha. To je krásný. Já si říkal, kdo je upíjí, to je Luba Krbová. Luběnko, v čem je tohle místo jiné? Mezi ostatními divadly, protože když jsme si dneska říkali, nebo říkali před půl rokem, odkud budeme vysílat ten Štědrý den toboganový, což je opravdu velmi intimní chvíle kolem poledne, tak já jsem říkal, hele, Verichova vila, protože tady jsme natáčeli s Ivetou Simonovou Tobogan v pyžamu, možná si vzpomenete, a ona popisovala, je, tamhle jsme se strašně opili a to bylo dobrý a tady bylo takový, tady byla taková kuchyňka, všechno jsme viděli, já jsem říkal, odsaď jednou něco. A je to tady. V čem je to místo zvláštní pro tebe jako pro herečku? Tak já mám ráda kampu jako takovou. Mám ráda řeku, mám ráda Vltavu. A vlastně ta Verichovka, já jsem kolem ní strašně dlouho chodila, když nebyla opravená, byla zavřená. A byl to pro mě takovej tajemný dům, taková zvláštní 13. komnata. A když se otevřela, tak jsem sem právě přišla jako si to prohlídnout. Viděla jsem tu expozici a vůbec jsem netušila, že je tady nahoře nějaká půda. A právě když jsem vyšla na tu půdu, tak jsem si řekla, tak jestli je někde genius locí, tak je to tady. A je. A je, děkuji ti za tohleto moc. A já jsem rád, že můžeme být u toho a doufám, že se to dá přenést po těch rozhlasových vlnách i k vám domů, nebo tam, kde právě teď posloucháte, možná v autě jedete, ještě scháníte dárky naposled, nějakou pěnu na holení nebo tak, ale ať posloucháte kdekoliv, tak víte, jaké to je právě teď ve Verichově vile. Hanička Holišová, ta je tady taky jako doma. Krásné, dobré dopoledne. Vítejte ještě jednou. Krásné, dobré dopoledne hezký i vám den. Všem. Hezký den. Hezký den. Hezký Štědrý den. Haničko, teď na Štědrý den ve Verichově vile. Kde vy? Mě překvapilo, že Luběnka tady v druhém rohu, ne tady, takže se tady hraje na různých místech. Kde vy? Já bych jenom ráda na úvod řekla, že vlastně já už teď prožívám naprosto štědrý okamžik. To, že jsem tady na tomto místě, ano. Sice vy říkáte jako doma, ale já se tak, jestli to takhle troufale teda vůbec můžu nazývat, tak jako doma se ocitám pár desítek metrů odsud, což je na nádvoří muzea Kampa v Sovových Mlýnech a tam je ten můj genius loci, který jsem já tam zažila, myslím před dvěma lety, když jsem se byla podívat na představení Meda o paní Medě Mládkové a to byl opravdu ten pocit genius loci v tom okamžiku, to nádherné představení, ta
v podstatě v nejlepším slova smyslu závist mým kolegům, závist, že můžu být účastní takového krásného představení. A já jsem byla tak ráda, že se můžu na to dívat a vlastně v zápěti přišla nabídka na krásné představení, na spolupráci, na krásném představení Marta o paní Martě Kubišové, které právě od letošního léta hrajeme tady na kampě Venku pod širým nebem a budeme zase příští rok pokračovat. A tak můj uplynulý rok byl takový opravdu ve znamení Marty a moc se těším, že i příští rok to bude pro mě nějakým způsobem ještě pokračovat. Je to strašně krásné představení a v takhle nádherném prostředí, takže je to obrovský dárek. A vy jste dárek pro nás. Ale řekněte mi, my jsme podobný ročník, samozřejmě Jana Vericha už jsme bohužel neměli šanci zažít, ale jaké to je být na tomhle místě v těch prostorách, kde žil, a nebo ještě A.B. Dobrovský. Teď jsem se kouknul na Luběnku, jako by ho pamatoval, ale to už jako byste se minuli těsně, ale to všechno probíhalo tady v tom nádherném domě. První zmínka 1580, prosím vás. Tyhle ty zdi, to je kouzelný místo. No je to kouzelný místo, ale že já teda pana Vericha nepamatuju, ale i můj manžel Ondřej Nev ano. A hlavně já teda nepamatuju svoji tchýni. Prej to byla úžasná dáma a mně se jednou stalo, že se Ondřej přišel podívat na představení a přišel za mnou do té šatny v té expozici, kde běží taková filmová smyčka a on najednou říká: hele, to je moje mama. A já říkám, tak já mám v šatně mojí tchýni. To bylo takový překvápko, protože ona hrála u Voskovce a Vericha. Vlastně tam byla jako první profesionální herečka. No tak to jsem netušil vůbec, no. Takže jsi tady opravdu víc než doma. Aničko, co ty a Jan Verich, tak nemohli jste se asi vidět, ale co je pro vás Jan Verich? Co se vám vybaví? Ty starý filmy ze 30. let, anebo já nevím, Pantau možná pro někoho, nebo písničky? No asi to všechno, to, co říkáte. Já teda trpím tím, že když se ocitnu v takovémto prostoru, prostředí, které je tak úzce spjato s někým takovým, jako byl pan Verich, tak mě to vždycky úplně jako umlčí, zarazí do toho křesla a jenom tak, jako bych nejradši jenom tak tiše tady byla a jenom to tak, jenom si tady tak jako byla. Já to takhle bohužel mám. Ale jinak samozřejmě pan Verich, písničky a pohádky, filmy, to, co známe všichni, ale je pro mě asi především taková ta lidská a moudrost a nadhled a humor, to, co já mám ráda a to, proč vlastně vyhledávám často přítomnost svých třeba starších přátel, nebo ráda poslouchám vyprávění mýho tatínka, který mu je 92 let, takže je taky trošku pamětník a zrovna, jak jsem před chvilkou říkala, zrovna včera jsem u něho byla na návštěvě a recitoval mi asi 20 minut latinsky z řecké mytologie. On se tím jako baví a těší ho to obrovsky, je to jeho velký koníček, kéž bych tohle teda zdědila po něm, nemám to, ale takže já obrovsky jako vzhlížím k takovýmto lidem, jako byl pan Verich, a myslím, že to, co zanechali, ten odkaz je tak obrovský, že tady bude asi tak na pořád s náma. Já se tetelím, protože říkal jsem si, chtěl bych je doma na Štědrý den. Ano, chtěl. A Haničko, pokud si říkáte společnost starších přátel, to jste tady správně, protože dneska jste tady, dívám se do publika, aniž bych někoho chtěl urazit. Dívám se na hosty, kteří přijdou, jste tady zřejmě nejmladší. Děkuju pěkně, vy mi fandíte. Já bych jenom k tomu dodala, že samozřejmě to není podmínka, ten věk pro ty mé přátele. Oni jsou asi lidé, kteří jako dospějou k té moudrosti a k tomu nadhledu v daleko mladším věku, ale často tomu tak není. Tak mám pocit, že potom ti starší už nás mají čím jako vést a inspirovat. Tak já to mám takhle. Jo. Je tady Štědrý den a já jsem si říkal, jaké rozdávat dárky. My v rozhlase můžeme dávat dárky hudební. A proto jsem vám už před několika
dny napsal SMSku, abyste si vybrali jakoukoliv písničku, ale jakoukoliv. A chtěl jsem, aby byla nějakým způsobem spjatá pro vás se Štědrým dnem, s Vánocemi. Je to na vás. Lubienko, začneme tvojí písní, co si pustíme. A to mě teda zajímá. Mimochodem, já jsem chtěl omluvit tedy, že tady Luba není se svým manželem. Já jsem je chtěl pozvat oba. Pan Nev mohl i jako časově, ale Lubienka mi napsala, že pan Nev tak nenávidí Vánoce, že by zkazil celé dnešní poklidné a pohodové vysílání. To je pravda? Ne. On, on si tak jako plyne na té vlnce. Ano. Upíjí si dobré vínko. Jo. A čeká, že to snad všecko dobře dopadne a bude to za námi. Jo, ale že by v tuhle chvíli, kdy ty tady povídáš, doma zdobil stromek a chlácholil kapra, že ho za chvíli jako picne, to jako ne. On ví, že já se o to ráda postarám, takže je v klidu. Počkej, dostaneš nějaký dárek aspoň, nebo? Já razím teorii, že dospělí si nemají dávat dárky. Vánoce jsou kvůli dětem a dětičkám se má nadělovat, aby se odboural takový ten blázinec, to lítání po těch obchodech. A musím říct, že teda tohle pravidlo mě pravidelně narušuje moje maminka, jo? Která říká, ne, já mám děti, tak abyste moje děti, i když jste teda už starší děti a furt nás nějakýma dárkama zahrnuje. My jsme si kdysi řekli s Ondřejem, že maximálně jeden dárek a musí být vtipnej. Nebo to musí být překvápko, nebo to musí být zážitek. A s tím já jako souhlasím. To je hezký. Já to podepisuju a já jsem rád, že jsem našel konečně spřízněnou duši. My to doma máme taky tak. Proč se zahrnovat flanelovými pyžamy a knihami, které nikdo nikdy nebude číst? To je radost. A vtipný dárek to může být i brilliantový náhrdelník, nad kterým se zasměješ, že to je přesně ono. Já teda musím se přiznat, že jeden takový dárek jsem vyrobila před 2 lety mému muži. Z Moduritu? Ne. Já jsem se teda přemluvila, on strašně leta toužil po jistém fotografickém přístroji a nikdy si ho nekoupil. A já jsem si říkala, že už je tak ve věku, kdyby si ho jako měl užívat. Takže jsem sáhla do kasičky, koupila jsem ho a říkala jsem, no ale přece mu prostě nedám takhle banálně na Štědrý den, takže jsem vyrobila akvárko. No. Vyrobila jsem krabičku na akvárko, nalepila jsem na to ty rybičky, strašně jsem to zabalila do 2 obalů, dala jsem k tomu doporučující dopis, že ve věku, kdyby měl rozjímat, sklidnit se, užívat si klidných věcí, stáhnout nohu z plynu, nepracovat tolik a věnovat se třeba pozorování malých tvorečků. On se to přečet, teď rozbaloval ten dáreček, tam byly ty rybičky a asi si říkal, ta moje žena se úplně zbláznila. A pak teda otevřel tu poslední krabici, teď vytřeštil ty oči, ty se na mě podíval, ty se mu vrkly ty slzy do očí a řekl, a teď potřebuju panáka. To je hezký. No, tak to jsem byla pyšná, to se mě, myslím, povedlo. Tak to si trefila. Tleskáme ti. To je hezký, jak se i bojíte zatleskat, že to je tak decentní moment, ale teď se dostáváme k té písni. Co to bude a co si pustíme nejenom my tady ve Verichovce, ale co pustíme všem, kdo jsou u rozhlasových přijímačů? No, já jsem totiž, Aleši, špatně pochopila tvou SMSku. Aha. Já jsem se bála, že to budu muset zpívat já. Čili výběr byl omezený, ano? Výběr byl omezený. A já jsem říkala, jak já se jako mezi těmi kolegy můžu pěvecky prosadit. Tak se pak říká, to musí být zvláštní. A co umím, co oni neumějí, protože oni umějí určitě líp zpívat, ale oni neumějí tak dobře německy, protože já jsem jako dítě žila v Německu. Takže jsem říkala, tak jsem napsala Alešovi, tak Tichou noc, Svatou noc, no. Ale v originále. No, my jsme to hledali v archivu, jak blbý týden, prosím tě, ty jsi to chtěla zpívat, ale to můžeš klidně. Já jsem se bála, že to budu muset zpívat.
Ale my máme Tichou noc v originálu. No to je krásný, protože k ní se váže taková ta pověst, že jo, no. Jak ty varáník, jak mu tam nepřišli, protože zasněžený kostel, zasněžená cesta, nepřišli mu farníci na půlnoční a on si sám složil a vlastně sám sloužil teda tu půlnoční a složil při té příležitosti tuhle krásnou koledu. A vy teď všichni uslyšíte. Díky mně v originále. Ano, milí posluchači, Dvojka a Český rozhlas, to je stanice, kterou posloucháte. Tady ve Verichově vile jsou Hana Holišová a Ljuba Krbová, která vám teď v německém originále zaspívá na Štědrý den živě. Teď doufám, že to není mužská verze, to teda netuším, ale tak ona umí i mužský hlas. Je to prostě Tichá noc. Ljubinko, zpívej. Stille Nacht. Dámy a pánové, milí posluchači, já jsem netušil, že Ljuba Krbová takhle nádherně zaspívá tuhle tu píseň. Ljubienko, ještě, že si nepochopila tu SMSku, ale já myslím, že teď v době předvolební je nutné hovořit transparentně. To si nespívala ty, to byla cizí německá zpěvačka neznámá. Ale jako mohla bys to být ty. Splnili jsme ti tvoje přání? Naprosto. Naprosto. Já už to tím pádem nemusím zpívat dneska večer. Ne, my ti půjčíme ten playback, může s ním jezdit. Děkuju. Milí posluchači, Štědrý den tady u nás v Toboganu. Je tady zatím Hanička Holišová, Ljuba Krbová. A víte, co by mě zajímalo? Já jsem to říkal v úvodu, taková intimní chvíle mezi tou 11. hodinou, 13. V každé domácnosti se odehrává něco jiného. Jak je to u vás doma? Haničko, když bychom nahlédli, neseděla jste tady, co se děje tak jako kolem poledne u vás doma? No. No? Tak jedna věc je, co se děje, druhá věc je, co bych si přála, aby se dělo. Obě mě zajímají. Já si vždycky slibuju, jak to všechno jako budu stíhat a věčně nestíhám. Takže i v 11 hodin dopoledne hystericky, já jsem na to taková pečlivá, já bych si mohla otevřít balící službu nějakou, kdybych už nedělala svoje povolání. Mě strašně, jako, já potřebuji precizně to mít zabalený a jako hezky, aby ten obdarovaný teda jako viděl, že teda si s tím ten Ježíšek dal tu práci. Takže já i v těch 11 ještě pořád balím ty dárky, mezi tím se tak jako poletuje a řeší tisíc jiných věcí. Ale my většinou jsme na Štědrý den u mé maminky, která teda se z velké části postará o veškeré to pohoštění a tak. Takže tohle mi v tuto chvíli nějak ještě jako odpadá tato velká starost. Ale můj obrovský sen je s celou rodinou a co nejvíc lidí z celé široké rodiny, aby jsme se sešli na nějaké chalupě, ideálně v té naší v Beskydech, odkud pochází můj tatínek, u velkého stolu a měli zatopeno v kamnech a neřešili jsme moc ty dárky v té dnešní materialistické době. A aby jsme právě se dohodli, že si dáme třeba jeden ten symbolický, jak říkala Lubinka, a aby jsme tam prostě tak nějak spolu byli, aby byl venku ten sníh, no úplně jak z nějakého prostě romantického filmu. Já jsem pořád takhle jako takový idealista. Hani, a víš, jak to vypadá ve skutečnosti potom? No. Protože my se scházíme, celá rodina, na Štědrý den dopoledne. Nás je 5 dětí. Máme samozřejmě všichni svoje rodiny. Máme různý počet dalších dětí. Máme různý počet psů. A to všechno se sejde dnes teda už jenom u mé maminky, ale dřív jako u mých rodičů v 3+1 panelovém bytě na Novodvorské. Takže k sezení opravdu jako to si musel někdo vybojovat hodně brzo ráno. A tam vždycky můj tatínek říkal takový torčení, prosím vás, nemluvte víc než 3 lidi na jedno. Takže ono to do té romantické představy ani má hodně daleko, leč my se toho všichni křečovitě držíme. A protože maminka už odmítla právě, protože k tomu patřila postní polívka, že jo, v poledne. A protože maminka říká, že už na to vaření a že jako si to nepamatuje, že s tom má stres, tak já, protože jsem nejstarší a dcera, tak je to na mě. A teď ještě já musím volit mezi těma
vegetariánskýma a nevegetariánskýma. Takže já 23. mám teda pěknou honičku, abych s těma hrncema dorazila k mamince a aby bylo. Ale zase musím říct, že moje švagroví přinesou ty vzorečky toho cukrovíčka. Takže my se prostě cpeme. Náš klan se cpe prostě na Štědrý den. Už od brzkého rána. Ale tak to je přece krásný. Nebo jo. Já vím, že u toho asi naběháte, vy co se staráte, naběháte kilometry za ten den, ale jsem idealista asi. Ano, všechny moje kamarádky, které, tak to se jim to daří, to, co, o čem já s ním, tak jim se to daří, tak všechny to říkají takhle, že je to náročné samozřejmě se potom postarat o celou tu rodinu, o těch 25 lidí, nebo, ale mně se to pořád líbí, že ty třeba 3-4 ženský tak jako běhají mezi těma všema lidma a všichni si tak povídají a popíjejí a uzobávají. A jsou tak jako nějak spolu. No, tak mně se to ještě pořád líbí. Tak třeba za pár let si k tomu povíme něco víc. Pro teď takhle. No. Je krásně, jak Luba vypráví tu strašlivou historku o tom, co se tam děje. A Hanička se na ní dívá a říká, to je tak krásný. To je tak romantický. A teď si představím, ty posluchačky teď u rády. Já říkám, to se ti to povídá, prosím tě, tady se mi to pálí. Dárky ještě nemám zabalený, starý je někde v hospodě. Nevím, kde je, kdy přijde. Jo, jako to je... Já jsem to nedomyslela, ano. Každý to má jiný. Haničko, vy s tím balením těch dárků, to je až úplně jako fascinující, jako jak balíte, jako nakoupíte ty baličáky a jdete, no protože to má někdo propracovaný, jako to je opravdu jako vědecká věc, jdete izolepou, anebo izolepu neuznáváte, to jsem zjistil, nebo takový ty lepíky, co mají v papírnictví za korunu, nebo jdete do stužek, jak to děláte? Já mám všechno. Já jsem si říkal, jsou lidi, kteří na tom ulítávají. Na vizitky. Máš i děrovačku. No samozřejmě, na Lubinko, no, samozřejmě. Já teda velmi vyznávám to, co tady Lubinka před chvilkou vyprávěla, jak připravovala dar pro svého milovaného muže, ale tohle teda neaplikuju většinou na Vánoce. Ale jinak já mám strašně ráda, když si někdo rozbaluje ten dárek a už si myslí, že tam teda jsou ty hrnky, jak to vypadá podle té krabičky. A pak přesně to rozbaluje a rozbaluje. A je to třeba 4-5 vrstev a až se propracuje k nějakému tomu překvápku. Tak to já mám strašně ráda. No a co se týká toho balení, tak prostě různé papíry, taštičky, různé techniky balení, různá lepítka, různobarevná a různé stužky a je to různorodé, no. Ale je to nepodstatné, ne, samozřejmě. Ne. Já jako nejsem materialista. Jdete vidět, to je jako, to je pek. Kupte klidně krabinu, ale hezký zabalte. To je důležitý. Ne, jako... samozřejmě pořád jsou jako důležitější věci na tom světě, ale když už na tohle dojde, tak já si s tím strašně ráda jako vyhraju. No. Haničko, teď mám takovou intimní otázku, jako neznáme se tak úplně dobře, že se na to můžu zeptat, ale troufnu si dneska na... Můžu se zeptat na to? No zkuste to. Haničko, ty papíry, do kterých recykluju. To recykluju. Vy jste ta, která už jako koukáte pod ruce tomu, kdo rozbaluje dárek, vytrhnete mu to a už to rovnáte, jako že ještě do toho bude k narozeninám a potom ještě jednou zabalíte, jo. Ne, jako nejsem extremista, ale prostě recykluju to, co se dá, tak třeba dárková taštička, pokud není smačkaná. No jistě. Pokud se jako ten příjemce k ní chová slušně, na což trošku lehce malinko nenápadně dohlíží. A když je na ní lihovým fixem napsáno Haničce, tak se to dá přelepit, přesně. Napíše se Karlíkovi, ano. Ano, přelepím a příští rok, ano, nebo to přemaluju na něco, ale samozřejmě opravdu nejdu do extrému. Ne, jenom něžně do extrému. Něžně. Ale ani stužku nevyhodíte, ta se ještě smotá, že? Vždycky záleží na tom stavu. Zase nechci, jako aby měl ten obdarovaný pocit, že teda dostává jako už použitý. Už čtyřikrát obešla celou ruku. Čili je to už takový starší dárek, který už dostalo několik lidí, ale ještě pořád udělá radost, že? No ale já mám třeba přátele a já je obdivuju v tom, jak to vedou i z dárky. Oni dokonce dávají dárky. Třeba se domluví, že celá rodina dá jeden dárek tomu jednomu členovi rodiny a dají klidně třeba věc už použitou, třeba pro dítě hru, se kterou si hrál jeho tatínek, když byl úplně dítě a byla ta hra doteď někde na půdě. A já si říkám, proč ne? Že jsme opravdu v dnešní době tak zahlcovaní vším možným, že vlastně se mi to taky nějakým způsobem líbí tohle. Ale my v naší rodině, i když si rok co rok říkáme, že ubereme na těch dárcích, že si dáme jeden symbolický nebo tři symbolické, víc ne, tak stejně to nedodržíme.
vždycky to porušíme. Ale tohle, to, co dělají ti mý kamarádi, hrozně je mi to sympaticky, imponuje mi to. Já, když už tady máme jakou 13. komnatu, my máme třeba s Michalem na chalupě lampičky v ložnici, které původně dala naše maminka s tatínkem, babičce a dědovi asi před 30 lety, ale protože oni měli svoje lampičky, tak je dali tetě Jarce a strejdovi Pavlovi, jakože jsou noví, ty je taky nechtěli a doputovali nějakým způsobem v novém papíře teda a ty lampičky my máme po těch 30 letech a vždycky, když jdeme spát, říkáme, tak komu je dáme? Ale už jsme si na ně tak zvykli, že už si je snad jako i necháme, ale v tom je to krásný. V tom je to krásný a tohle ty Vánoce přinášejí. O tom všem si budeme povídat a samozřejmě dorazí i další hosté. Já vás vidím, vy teď balíte ty dárky a říkáte si, tenhle ten papír je malinko pomuchlaný, ale paní Holišová by to ještě dala. Haničko, vy jste pochopila moji SMSku, o jakou písničku půjde a vybrala jste písničku, ze které já mám ohromnou radost, protože Hanička zase objednávala a rušila, protože ta její písnička, kterou si teď poslechneme, to je naprostá novinka a to je opravdu vánoční dárek. Nebude sice zpívat sama, jako zpívala před chvílí Ljuba, Tichou noc. Co to bude? No, já jsem úplně původně se taky obávala toho, že se po mně bude chtít, že budu muset zpívat. Co, no, tak protože... by je napsal tu zprávu, nebo já vůbec asi, nežel, ne, asi, ale ne, to není ne. Tím, ale je to spíš tím, že když mě někam zvou, tak často chtějí, abych tam třeba zaspívala. Takže jsem tak trošičku si nebyla jistá. Pak jsem pochopila, že to tak úplně není nutné. A říkala jsem si, že když jsou to ty Vánoce, tak ať je to nějaký jako dárek a pro mě dárek, jeden z velkých dárků je přátelství. A já mě váže nebo nás váže s Dášou Zázvůrkovou velké přátelství. Je to moje kolegyně, kamarádka, zpěvačka, herečka a hlavně báječný člověk. A vlastně jsem si přála zahrát, nechat zahrát její píseň, protože to je holka, která se věnuje za mě osobně tématům, která až tak běžná nejsou dnes. Jako třeba napsala úžasnou píseň Kloboučky Pampelišek o parašutistech, což si myslím, že je opravdu něco výjimečného a netradičního. A já jsem se nejdřív rozhodovala, jestli nebo kterou píseň od ní nechat zahrát a potom vlastně jsem si uvědomila, že my máme s Dášou připravený duet, který ještě nespatřil světlo světa, krom jedné besedy, kde jsme ten duet spolu zaspívali a ten duet je právě taky o přátelství a ona tento duet začala plánovat a skládat ve spolupráci se svou přítelkyní velkou životní Haničkou a tato Hanička odešla z tohoto světa a Dáša se proto rozhodla hledat někoho sobě blízkého, nějakou blízkou duši, spřízněnou duši, se kterou by mohla v tom duetu pokračovat, aby ho dokončila. A ten duet je vlastně složený i z konverzace Dáši a té paní Haničky. Je složený i z toho, z jejich různých rozhovorů, různých myšlenek. A jmenuje se Věřím v brzké lepší příští. A tak si nějak myslím, že se to krásně i k těm Vánocům váže a do toho nového roku a tady do té současné doby. Tak a tento duet opravdu ještě nikdo vlastně neslyšel, takže vy tady s námi ve Verichově vile a vy posluchači u přijímačů doma, tak vy jste první. Děkujeme. Děkujeme moc a já musím říct a věřím, že mluvím i za vás, naše posluchače. Já jsem šťastný za to, že 33. rokem tobogan může přinášet nejenom sem tam řachandu, sem tam zamyšlení a je pro nás opravdu velkou ctí, že smíme být s vámi i na Štědrý den a přinést takovýhle dárek. Děkuju. Dámy, teď mě napadá, je to tady taková dámská jízda. Co nějakýho chlapa bych vám pozval? Jo? Určitě. Jste se tak uculili, pozor. Tak nějakýho. Aby byla rovnováha. Ne? Ano, ano. No to jo, ale bude to farář, nevadí? Ne, nevadí. Vůbec. Nevadí, dobrý. Právě teď přichází, dámy a pánové, římskokatolický kněz, pan Marian Pospěchal. Krásné, dobré dopoledne. Vítej tady u nás. Pojď se sutí rukou, pojď k dámám sem do toho křesla. No samozřejmě, ano. Já jsem říkal, že si každý může posadit, kam chce, potřesení rukou. Dámy se uculují. Prosím tě, posaď se u nás, tady je mikrofon. Děkuju. Hezké, pěkně. Dobré, štědrodenní dopoledne. Stále ještě.
Aleši, díky za milé pozvání. Jsem velmi rád, že s vámi dnes mohu být v tak krásný a slavnostní den. Možná byste se mohli domnívat, že mě mnoho příliš neváže k Verichově vile, už jenom proto, že jsem z druhého konce republiky. Přijel jsem dnes dopoledne v časných ranních hodinách z Ostravy. Honem se zase vracím zpátky za svou rodinou, nejen pokrevní, ale také tou farní. Já si vzpomínám, že poprvé jsem v této vile byl asi před 2 roky, když mě tady čekala nějaká schůzka ohledně natáčení pro televizi Nové s takovým člověkem, s kterým jsme natáčeli jeden z dílů pořadu Do kořán. A když si musel během naší schůzky odskočit na toaletu, tak jsem si míchal kávu a četl jsem si nádherné citáty pana Vericha, kterými je popsána vlastně ta místnost dole, ta kavárna. A jeden z těch citátů se mě absolutně vryl pod kůži. Nikdy jsem ho předtím nevěděl ani neslyšel, ale od té doby se k němu často vracím. Ten citát zní, a možná ho všichni znáte, nebo většina, žije-li někdo pro sebe, ochudí jiné o sebe, ochudí sebe o jiné, zakrní a bídně zahyne. To je velikánská síla. A tak jsem velmi rád, že jsem se dnes nenechal o vás ochudit. Opět se dmu píchou, že jsme nevybírali špatně. Tebe bych si taky vzal domů na Štědrý den. Prosím tě, několik důležitých dotazů na začátek. Smí se tykat faráři? My si tykáme a já si vždycky tak jako připadám tak nepatřičně. Jestli smí se tykat faráři? Aleši, to je síla zvyku. Podívej se, když tykáme pánu bohu, tak co je farář vedle šéfa, že jo? Takže směle do toho. Budu ti říkat, šéfe, dobře. Druhá věc, když se na tebe takhle uculují 2 dámy, podívej se, Lubinka, Hanička. Co ty jako farář? Do toho ještě ten Štědrý den? No farář, nefarář, já jsem především chlap a mě to dělá velmi dobře, protože rád se také culím na druhé. Takže čím více se culíme... Počkej, jaký farář, nefaráři? Co? Ono je něco novýho, farář, nefarář. Necul se na ně, tak prosím tě, to je... Já nevím, jestli je to na místě do tohoto vstupovat, do té debaty, ale já nevím, Aleš, jestli víte, že vlastně seriál, ve kterém spolu s Lubinkou hrajeme, ano. Tak před několika lety moje postava seriálová měla právě takovou dějovou zápletku s farářem, aha, kterého hrál Aleš Háma, takže nevím. Podívejte se, já jestli bychom jako, neměli změnit ten zasedací pořádek. Já jako pravidelný divák ulice, já už jsem vám to odpustil. Kdyby to nebyl zrovna Háma, tak to i pochopím. Kdyby to byl třeba tady pan Pospěcha, že tak jako dobře, ale už jste se z toho dostala. K ulici se samozřejmě ještě dostaneme. Aleši, já se culím z jednoho prostého důvodu, protože zatím se těším z toho, že mám zuby. A že mít nebudu, tak bude doculeno. Prosím tě, Mariane, Štědrý den. Čím je pro tebe? My jsme si povídali o těch světských radostech, jak balíme dárky a dáváme na to ty lepíky a chystáme ty dobroty. Čím je Štědrý den pro tebe? To je pracovní den. To známe úplně všichni. Všichni lepíme a všichni se těšíme prostě z takového toho kýče, jo, a i těch doprovodných různých efektů, které k tomu dní patří. Samozřejmě, že každý farář, který má za sebou na Štědrý den takzvaný kombajn, tím se myslí taková velké, takové pracovní nasazení, vzhledem k tomu, že jsme totálně k dispozici k druhým lidem, kteří se připravují na svátky, na Vánoce, chodívají ke svátosti smíření, ke zpovědi, k duchovním rozhovorům a spoustu věcí je s tím také spojeno, včetně výzdoby a příprav, nácviku, zpěvů a liturgií a všech těch obřadů. Takže na Štědrý den už si každý farář tak řekne, tak a jsem rád, že jsem to přežil. Teď už může být jedině dobře. Jo? A samozřejmě, že dopoledne ještě poznamenáno takovými těmi přípravami domácími a také na poslední chvíli schánění dárků, třeba zrovna v Tesku nebo po benzínových pumpách, protože zpravidla nikde už moc otevřeno nebývá a když je, tak už chybí dárky. Nějaké hodnotné, které by člověk rád koupil těm svým nejbližším. Ale moc se mi líbilo, když tady dámy vyprávěly o tom, že o tom ty Vánoce vůbec nejsou. My jsme všichni ještě generace, která pamatuje ty časy a období, kdy toho zase tolik mnoho nebylo. A co pak ty Vánoce byly o něco méně krásnější. Takže člověk se těší vlastně na to setkání a čím jsme starší, tím více si všichni uvědomujeme, že největší dar pro nás, pro všechny je být s těmi svými, které máme rádi, kteří patří k životnímu příběhu nás všech. Stejně tak na ně pamatujeme, na ty všechny, kteří už mezi námi nejsou, kteří odešli na věčnost. Takže už jenom z těchto důvodů ten Štědrý den a Štědrý večer má sílu, má mystiku, má prostě kouzlo. A to si každý rád užije v takové vnitřní usebranosti a s takovou koncentrovaností na ty myšlenky,
které prostě nosíme v srdci a kteří nám jsou blízcí, a to je síla, to je nádhera. Takže to víš, já tohle to znám velmi dobře, také vyšiluju, balím, honem, ať udělám radost, já to řeším jednoduše, tak po chlapsku. U nás v Dolní Lutyně máme skvělého uzenáře, takže já podělím většinou taškami plnými uzení na dobro nějakých krkoviček a jitrnic a jelit. Támhle dám rodině a támhle známým a támhle přátelům a domů něco mamince. Ona nám z toho připraví nějaké vánoční dobroty. Takže to řeším tak nějak po chlapsku a jednoduše. No. To je ale hezký. A těším se na večer samozřejmě. Já to chápu, ale po chlapsku. Já se dívám tamhle, kam jsi přijel, kam jsi odložil. Jako, kde to je? To je hezké, že? Já bych letos, Aleši. Klobasou nepohrdl, Ljuba taky vypadá, Hanička taky, že bychom si dali a... Vyřeším to šábounsky. No. Moc vás zvu do Dolní Lutyně a tam to rozjedem, protože hajdamaše to je naši, jak se u nás říká, rád vás uhostím. Ale kvůli té cesty, která mě čekala přes celou republiku, raději jsem to nechal doma v lednici a vytáhnu to až večer. Ono by to, vydrželo i v tom vlaku, tak jako ono je zima, tak by to bylo. Promiň, já tady jako, čemu říkáte vy faráři kombajn? Kombajn. To je jako když herečka řekne, měla jsem několik představení do toho dvojáky, dovedu si představit, že to je kombajn jako zápřah a do toho ještě točila seriál. A farář, když má kombajn, to je co? To je taková služba takového mimořádně velkého a silného nasazení, kdy třeba ráno začneš o 6:30 se věnovat lidem, ať už ve zpovědnici, nebo prostě na různých místech. Navštěvujeme nemocné, nebo různé rodiny a děláme všechno to, co s tou duchovní službou jaksi spojeno. No a večer o 8:30 jdeš na faru, prostě téměř po 4:00, přichytáváš se stěn a zdí a těšíš se do postele a máš radost z toho, že prostě, nebo někdy se mi stane, že usnu takhle v oblečení, o 5:30 ráno se probudím s hrůzou, že za 2 hodiny mě to čeká zase, ale ta satisfakce z té radosti z toho, že vlastně proto tady jsem, proto tu službu konám, proto ji dělám, že má smysl, že má význam, tam mě těší a stojí to za to. Kdo z nás nemáme radost z dobře vykonané práce? Takže asi takhle. To je kombajn. Děkuju za vysvětlení. To my taky známe, když se vracíš večer, přichytáváš se zdí, padáš, probudíš se pět. My tomu říkáme jinak než faráři. Zřejmě tam padne i nějaká štamprdlička, že? Ale tak jako tak to se stane, že? To je úplně normální. Ale co dělá farář na Štědrý den? Blíží už se vlastně malinko poledne. Čili co děláš ty? Už jakoby ta farní práce nebo ta práce faráře už tě opustí a scháníš opravdu dárky pro nejbližší, nebo jaký je Štědrý den pro faráře? Určitě, to víš, že ano. Pak, když to nestihneš a nemáš možnost dřív ty dárky nějak sehnat, zabalit, rozdat, připravit, tak se věnuješ téhleté činnosti. Pak, když se ti náhodou podaří splnit si loňské předsevzetí, že to nebudeš nechávat na poslední chvíli a už máš všechno připraveno, tak si připravuješ třeba večerní promluvu, večerní kázání. Snažíš si představit prostě to publikum nebo ten dav lidí, který přijde. A ambicí každého kněze je prostě povzbudit, ukázat směr, ukázat cestu, prostě přivítat ty lidi, vlít jim naději, elán, sílu, dynamiku do života. Alespoň tak to vnímám já. No a když se stane, že třeba mám připravenou i tu promluvu nebo ta vánoční kázání pro ty nejbližší dny, no tak jednoduše ležím pod peřinou, dívám se na pohádky a je mě nesmírně dobře a fajn. A těším se na večer, těším se na rodinu, smažím řízky, dělám salát a takhle jako každý jiný člověk. To je hezký slyšet, on je úplně normální. Proto ho mám rád, že... To nebyly kacířské otázky, ale tak vás to napadá. Taky já se na to zeptám, že jo? O toho jsem tady placený, že jo, samozřejmě. Ale pro tebe Vánoce. A zeptám se teď velmi otevřeně a využiju toho, že tady máme faráře. Bavili jsme se o té materiálnosti v té dnešní době, kdy opravdu je to honba za tím, abychom měli ten majetek a nakoupili a tak podobně. Malinko nestrácí se už jakoby ten původní záměr Vánoc. Neměli bychom se vrátit tak trochu k tomu, proč ty Vánoce vlastně jsou? Aleši, vím, kam nebo směřuješ. Nebo ne? Svým způsobem ano. Já se ti přiznám, já jsem nesnášel po léta takové ty řeči, které používali nejen církevní představitelé, ale třeba mnozí politici a lidé veřejného kulturního života a tak dál. To byla taková ta fráze předsváteční, ať už předvánoční nebo předvelikonoční. Měli bychom se zastavit a měli bychom se zamyslet.
prosím vás pěkně, kdo se zastavil a kdo se zamyslel, jo. Přišel covid, bum, zastavilo se všechno a zamyslili se mnozí. Já nevelebím to období, já vím, že bylo složité, že bylo velmi těžké, že bylo plné starostí, obav, pro mnohé i bolestí a tak dále díky ztrátě nejbližších lidí. Ale domnívám se, že nám ta doba svým způsobem mohla pomoci vážně si uvědomit. Víš, i bez nějakého církevního befelu a patosu a takových těch věcí, co je skutečně v životě nejdůležitější, na čem nám záleží, jako k čemu bychom se měli vrátit, co bylo naprosto vlastní našim předkům, na co jsme v tom kalupu prostě zapomněli, jo, a tím jsme se nesmírně ožebračili, o mnohé jsme se ochudili. A tak já jsem vždycky velmi rád, že i ty vánoční svátky, a snažím se aspoň v té své pastorační péči nebo i v těch promluvách prostě ukázat zase to bohatství života, tu podstatu těch věcí, na kterých to všechno stojí, na kterých to padá, které by měly být vlastní prostě nám všem. To jsou všechno věci, které nás vzájemně nesmírně spojují, inspirují, obohacují, které prostě potřebujeme, a Bohu díky za to, že se nám ty svátky cyklicky vracejí rok co rok, protože někteří lidé říkají, fuj, zase tady jsou ty hnusné svátky, ono by to stačilo jednou za 5 let. Je dobře, že jsou tady každým rokem, protože díky těm svátkům, díky takovým mantinelům, které máme, máme stále příležitost nezapomenout, jaké to je být člověkem. A když by možná Vánoce byly jednou za 5, za 10 let, kdo ví, co všechno by nastalo nebo by se stalo v tom období těch 5 let, a tak rok co rok je nám dopřáno prostě objevit, co to znamená být člověkem. Musí to být veliká věc, když i Bohu se zachtělo být člověkem. To slavíme o Vánocích, tu inkarnaci, to vtělení Božího syna do lidského života, do lidského příběhu, do lidské podoby. To je síla, to je prostě nádhera, to je obrovské tajemství, které se nabízí každému z nás. A tak dobře, že tady Vánoce máme, dobře, že díky nim se zase můžeme vzpomenout a uvědomit, co to znamená být člověk. To je fascinující věc. A to mě na Vánocích nejvíc baví, to mě těší, to mám rád. Takže už se nemůžu dočkat a dospat. A proto si tady. Možná si říkáte, odkud my známe toho Mariana Pospěchu. O něm se psala nádherná věc a můžu potvrdit, že když odešla Evička Pilarová, která byla silně věřící a s Pánem Bohem si propovídala mnohé a mnohé hodiny, tak právě Marián měl za úkol to její, co to bylo, poslední rozloučení, nebo to, jak se to jmenovalo správně? Jistě, pohřební obřady. Pohřební obřad. Ano. To bylo tak hezký a vtipný a veselý. Že no. Já už to mám zamluvený. Už si to chystáš? Aleši, na pohřby, já jsem odborník. A nejenom, že si chystám, už se na to moc těším. Fakt jo. Samozřejmě v nadsázce a v humoru, v legraci. No, ale tak ono to přijde. Dobře, dobře. Dámy, když se zeptám vás, Luby Krbové, Haničky Holišové, čím jsou pro vás ty Vánoce? My si děláme legraci samozřejmě z dárku a z těch všech věcí, ale... Co je to pro vás? Někdo říká to zastavení, někdo to setkání s rodinou. Každý si v tom přece najde nějakou takovou tu svoji soukromou věc, která je pro něj důležitá. Samozřejmě udělat ty ostatní věci, nahňácá ten salát a obalí ty řízky, jasně, všichni to máme, stromeček. Ale Lubenko, co je to pro tebe? Já mám vlastně ráda i ten advent. Já nemám ráda jenom ten Štědrý den, to se tak jako kumuluje všechno, ale mám ráda ten advent, protože to zdobení, to chystání, ty světýlka, které jsou v té tmě, vlastně je to pro mě něco i symbolického. Že ta tma není smutná. A že ten advent, já jsem opravdu... Ještě, že jsme nevyhořili, to se divím, protože u nás pořád hoří nějaký svíčky. Někdy je úplně nestačím včas zhasnout, ale prostě je to mimořádná doba. Jo, a pro mě to nejsou jenom ty Vánoce, pro mě je to i ten advent. A možná proto, že jsem asi taky ten romantik, viď? My herečky jsme trošku romantičky. No. Takže prostě pro mě je to... takový poetický období v tom roce. A taky bych nesouhlasila s tím, aby se škrtlo a na 4 roky jsme měli pauzu. No ne. Je jednou ne. Za 5 let jsou volby, Vánoce, jak jsou každý rok. Ale Haničko, jak to máte vy? Já to mám asi stručně.
Asi je to pro mě především to setkávání. Tím, že jsme všichni poměrně vytížení, celá rodina a pocházím z rodiny, která je poměrně dost rozvětvená a porozváděná, tak pro mě vlastně celý to období kolem toho Štědrého dne je přejíždění k různým částem rodiny a setkávání s různými částmi rodiny a já to mám strašně ráda. To, že prostě spolu jenom tak sedíme, povídáme si, trávíme ten čas, máme na sebe konečně ten čas a ten klid a úplně miluju, když je třeba potom večer a díváme se společně i na nějakou krásnou starou pohádku třeba s panem Verichem nebo prostě nebo s panem Zímou třeba nebo na nějakou takovou krásnou pohádku, tak to je potom nádherný bonus, ale tak pro mě je to velký svátek, že se opravdu všichni scházíme a vždycky jsem schopná si uvědomit, zastavit se a říct si, jak je to báječný, v jakém počtu se scházíme a že nám to je umožněno, že nám to je dopřáno. To je krásný. Já si představuju, že teď u rozhlasových příbačů ta hospodinka se třeba jako sedla k tomu rádiu, zaposlouchala se, koukla na hodinku, jaká božka, ještě nemám tohle to udělané, tohle musím udělat. Posaďte se, ono to neuteče. Do té minimálně 13. hodiny, pak vám dáme zlatovlásku, to si můžete dogruntovat, ale teď si to ještě poslechněte. Pane faráři, a to mě teda zajímá, stejnou SMSku dostal i Marián, já nevím, jestli jsi pochopil, nebo jestli jsi připraven, že budeš zpívat, protože já už jsem úplně jako, já si to musím přečíst zpětně, co si pustíme a co si vybral, a to mě fakt zajímá teda, co si vybral římskokatolický kněz? Mně ani na minutu nenapadlo, že bych tady měl zpívat. Já se domnívám, že jsem tvou SMSku pochopil správně. No to jsi jedinej, ale tak dobře, tak co jsi vybral? Co ti zahrajeme? Já úplně vidím nějaký jako chorál, víte, nebo něco takového jako noblesního. Ne, to si skutečně nechám až úplně na večer. Mně se nesmírně líbí, když se snoubí a kloubí světské s duchovním, protože mnozí se domní vají, že to jsou dva světy, které si absolutně odporují. To není vůbec pravda, ba naopak. Oni se náramně obohacují a doplňují. Oni patří k sobě. Mně se líbí, když v duchovních písních nebo muzice objevím světské prvky, život člověka takový, jaký je. A stejně i naopak, líbí se mně, když ve světských písních a textech najdu něco duchovního. A jedna z takových písní je text, který zpívá Helena Vondráčková. Je to vánoční píseň, Hodně štěstí se jmenuje. A ona v ní právě krásně zpívá o tom, co se děje, když Boží syn na sebe vzal podobu člověka. A tak bych byl velmi rád, kdyby ta píseň dnes dopoledne mohla zaznít. No samozřejmě, tak to jsem nečekal. Pro pana faráře Helenka Vondráčková. To je krásný, to je předskokanka toboganu pravidelná. Takže takový, řekl bych, chorál z Řitky, že? Tam bydlí Helena. Já si myslím, no je to tak, jako to je to světské, Jance, kdyby bydlela jinde, tak řeknu vodinut. Ale píseň pro Mariana Pospěchu a pro vás, pro všechny, kdo posloucháte, dnešní sváteční tobogán. Dámy a pánové, milí posluchači, kteří jste napřímo dvojky, vy všichni, kdo jste dorazili sem do Verichovy vily, to byla Helena Vondráčková a dárek pro Mariana Pospěchu, který je jedním z hostů tady dnes, stejně jako Luba Krbová, Hana Holišová a další dáma, která právě přichází. Dámy a pánové, přichystejte si tlapinky, budeme tleskat. Je tady Carmen Majerová. Krásné, dobré dopoledne. Vlastně už odpoledne, Carmenko, vítej. Vítej tady u nás. Já si myslím, že tohle krásné křeslo vedle pana faráře ti bude slušet. Krásné dobré dopoledne, odpoledne. Carmen Majerová. Děkuji. Také vám přeju krásné dopoledne. Velmi mě těší, že jsem vedle Mariana. My se známe. My jsme měli tu čest, tedy já měla tu čest být jeho hostem v televizi Noa. A bylo to krásné setkání. A ještě bych chtěla říct, že jsem naprosto okouzlena svými mladými kolegyněmi. Jsou půvabné. Já tady sedím a lapám po dechu. Jste vážně úžasný. Děkujeme.
Děkujeme. Děkujeme, to máme moc. Jeden dárek navíc. To je ten vánoční dárek. Tak, Karmenka, další z těch, které bychom si asi pustili domů. I s Petrem Kostkou. Karmenko, no, kde je Petr, kde jsi ho nechala? Já chápu, že když jsi se dozvěděla, že tady bude pan farář, že si ho zanechala doma, ale kde je Petr a pozdravíme ho alespoň. On by Petr přišel rád, právě i kdyby věděl, že tu je Marian. Bohužel nastydl. A představte si, chraptí tak, že ho vůbec není slyšet. To je úžasný. On je sticha. Jinak jsem sticha totiž vždycky já u nás v rodině. Aby já nevím, možná, že se to neví, ale u nás v rodině mluví hlavně Petr a Tereska. Ano. A pak všechny ostatní dcery a všichni a já mlčím většinou a naslouchám. No. Ale já myslím, že to je v pořádku. Proto proto jsem na ně... S takovou radostí. Teď já. A tak každý si přejeme něco, já jsem si přál zánět hlasivek, taky jsem ho dostal, ale... Alešku, já ještě jenom maličko spolu. Ty můžeš cokoliv. On vždycky na Vánoce, on je chce rušit většinou. No, on jim by je rád zrušil. Dokonce jednou volal z okna, že zruší Vánoce. Protože ten stromek stojí už asi, jak to počítal, možná, že je to už 80 let. Ano, protože odmala, jo, odmala. Ale my jsme se o to bavili s Tereskou, ta byla na několika psychiatrických léčeních, protože Vánoce jsou pro ní dodnes trauma, ale to, že Petr ruší Vánoce, já jsem slyšel mnoho historik o tom, jak vyhazoval stromek oknem. Křičí, volá k Bohu možná, já nevím komu. Volá, říká, ruším Vánoce. Proto má celá rodina takovou radost, že dneska je bez hlasu, já jsem to pochopil. Ale teď jsem teď říct, Petře, zdravíme vás a přejme brzké uzdravení. Mimochodem, abychom si ho taky nepřipomněli, ale aby zazněl v našem vysílání, Karmenko, co třeba jídlo a zdravá výživa? Petr je takový jako perfekcionalista, že jako si na to, myslím, velmi zakládá. Dá si nějakou takovou čuňačinku, jako tady pan farář nám přivezl ty klobásky, které svět neviděl? Ale Petr má zvláštní čuňačinky, tedy když to tak nazveme. Ano, to je hezké, české. On si dá klobásu, v zápěti na to vanilkovej rohlíček, zmrzlinu, tatarák třeba. No prostě, jo, on to zkombinuje. Limonádu, pivo, šampaňský, všechno. No, jak říká, já mám skvělý žaludek. A potom, jak to dopadá? No, ale dobře. Jo? No, lehne a spí. No, my máme díky Bohu rozhlasový archiv a když jste před lety, to jste ještě chodili tedy ve dvojici jako pár, jsem se vás na něco podobného ptal, tak Petr vyprávěl velmi roztomilou historku, která se mi líbí dodnes. Tady je. Já mám teď na radu své dcery, mám rozdělenou stravu, dietu. Ježiši. Takže já můžu jíst buď něco z masa, nebo co roste, jo? Co žije nebo roste. Takže já už se rozhodl. Proto taky ani tady teď nechutnám nic, protože nevím, co bude k obědu. Vy jste si nedal salát? No, nevzal. Čili vy dneska máte... Já budu mít bramborový salát letos v 5 hodin, kapra budu mít v 8 a cukrový v 11. A potom pak si dám jako navrch toho kapra s tím bramborovým salátem a zas mi bude zle. Ano, Petr Kostka, tak ale to je. To je přesné, ano. A to naráží na údobí, kdy to byly jediný Vánoce, kdy jsem poslechla tenkrát Teresku, která byla v pubertě a to je ta doba, ano. A měla takovej ten záchvat, jako, že se bude jíst jako takhle nějak různě. Tak já jsem ji poslechla a prostě jsem pekla cukrový bez másla a bez vajec a z nějaký divný mouky a prostě jsem upekla něco tak strašného, že to nežral ani náš pes. Náš pudlíček, který ano. Vždycky takhle čekal u plotny, jo, a u trouby, když jsem pekla, tak to tak už čekal, kdy, jako, jak co bude a tohleto cukrový ne.
To si nedal, to se mu ani nedivím. Ale Karmenko, mladší kolegyně poslouchají, všichni teď tady v hledišti i u rozhlasových přijímačů, vy máte s tím letité zkušenosti. Takových dcer, Petra doma. Co tedy dělat kolem poledne na Štědrý den? Já vás vidím, že vy už si vemete ty podpatky, položíte se na sofa, nalijete si šampaňské. Ne. Já v tuto dobu mám, nebo musím bohužel říct, měla jsem vždy nachystáno. Dokonce jsem v mládí byla tak pečlivá hospodyně, že jsem 15. prosince měla napečeno a snědeno. Protože já mám velkou slabost na vánoční cukroví. Takže tak, jak jsem je pak uložila do těch krabic do špajzu a hodně vysoko, aby k tomu nikdo nemohl, tak to stejně zmizelo, ale byla jsem to já. Teda noc co noc. Jo, to já nelením štafličky a vlezu do toho špajzu a tam si to prostě, jsem si to vybrala, snědla, no a začala jsem na novo. Ale to jsou doby, které jsou už dávno minulé, to už samozřejmě dneska nedělám. A no, jinak jak to vypadá, my jsme se většinou scházívali v 11 hodin Městská divadla pražská, chodili jsme na šneky. Takže já jsem právě měla všechno připravené už 23. večer. Tak samozřejmě nebylo to vždy, ale pokud to šlo, tak jsem se zúčastnila a měli jsme vždycky krásné sezení od 11 do 1. To bohužel s odchodem milého Václava Postráneckého, který to vždycky organizoval, skončilo. Pak přišel covid a vlastně už jsme to neobnovili. Takže teď už nemusím tak chvátat, abych to měla 23. večer všechno narychtováno. A no a teď, až přijdu domů, tak jenom ještě to tak, jak Petr říká, že to malinko pofackuju a bude to všecko v pořádku. Ale je pravda, že ta šnečí historka je velmi častá a já o tom velmi často jsem poslouchal od vašich kolegů, jak to probíhalo. Znamená to, že vy kolegové z městských divadel, což vlastně taky souvisí s Janem Berichem, to je pořád tradice, to stejné abíčko. Leta. No a jak to probíhalo? Leta, začínalo se to, sedávalo se v klášterní vinárně, potom se to změnilo, sedávali jsme v Rytířské v jedné restauraci, což byl přítel Vaška Postráneckého. No v 11 hodin se své sejdeme, někdo si dává šneky, já tedy ne, já to moc nerada, já jsem si dávala svůj krevetový koktejl, sklenku šampaňského, někdo jenom čaj, nebo někdo jenom kávu, nebo zákusek, různě, ale scházeli jsme se v hojném počtu, ale to byli ještě ti všichni báječní kolegové, jako byl Sváťa Beneš a pan Voska a Pepíček Bek a Alenka Vránová a Irenka Kačírková. No ale tak to mluvím o velké minulosti. To je skutečně dávno. Ale my jsme tu tradici drželi, jak říkám, ještě do nedávna a většinou jsme každý rok jenom počítali, kdo už nepřišel. No. I to bohužel k těm vánočním svátkům patří, ale je pravda, že ta historka bývala taková, že tatínkové po tom, co ta rodina dorazila domů, si šli malinko ještě odpočinout, lehnout, promyslet si to, co zažili to dopoledne, protože je ti šnečci zmohli, že a vstávali až na večerní nadílení, ano, že? Ano, určitě. Ale Petr ne. Ne? Ne, ten si nechodil lehnout, ne, ten chodil a čekal, až tak jako se to všechno nějak sklidní a kdy přijde ten okamžik a kdy ne, ale potom ne, abych ho neháněla. On je naprosto úžasný, když přijde ten okamžik, ano. Kdy tedy si vyposlechneme koledy, protože my zpíváme všichni, celá rodina, hrajeme na klavír, prostě užíváme si to tedy tímto způsobem. No a děti, když byly malé, tak naše pravidelná návštěva chorea bohemika,
To jsme chodívali každý rok. Velmi často jsme chodívali na Jakubovu rybovou mši vánoční. Takže my jsme ten čas trávili tak jako velmi často s muzikou a s muzicírováním. No ale chci říct, když potom tedy povečeříme a jdeme uklidit nádobí, jako jdeme do dětského pokoje a děvčata začnou zpívat a hrát a připraví si i nějaký program a tančí. No a mezi tím tatínek samozřejmě zavolá Ježíška a to dělá dokonale. Dokonale to všechno chystá. Petr volá Ježíška. Volá Ježíška, ano. A to se můžu zeptat, jak to vypadá, protože to mě fascinuje. Ne, on jde ke dveřím a jako jestli už tady není. No není, děti, není, kdo to jsem se splet. Tak nic, tak ještě zpívejte a hrajte a ne, nic bohužel zatím. No a teď to natahuje, jo, a dělá takový, ale abych jenom to správně všechno řekla, to je z doby, když holčičky byly malý, že jo. Ne, tak já, no, si, já věřím, že Tereska prostě, už nevěří na Ježíška, máme, ale, nebo, ano. Ale a Petr je štědrý, co se týká dárků, jakoby nakupuje ve velkém, že aby každý dostal, no, a zainvestuje do toho. To má Petr rád? Ano, on zainvestuje. Je, tak ano. Myslím, že není moc. Nešetří. Že není moc rád. Ale ne za investu. No on, jo, musí. Jo. Protože já ho donutím. Jo, no. Ne, tím se dostávám nenápadně ke druhé ukázce, kterou máme z našeho toboganu, z archivu. Tak štědrý, jo? No, dobře. Petře, tak jak je to u vás na ty Vánoce? My jsme totiž začátkem listopadu u svých velmi dobrých známých manželů Peškových z Dohnalově Lhoty na Sedlčansku, kteří tam hospodaří a chovají dobytek, telata, krávy, bejky, tak jsme si koupili půlku telete. Samozřejmě už rozpracovanou na ty díly. Ale doma jsme to ještě rozpížlali pro všechny rodiny, těch našich dětí. Takže každá rodina dostala 15 kilo masa. A já jsem říkal, no a to je ten náš dárek k Ježíšku. A nedávno Carmen povídá, já nemám ještě žádný dárky. Já říkám, jaký bys chtěla? Už jsme dali. Až přijdou k nám pod stromeček, tak jim to jenom připomenu. Takže štědrý, ano, dobře, dobře. Chápu to. Víte, na co bych se rád zeptal? A to je ryze praktická věc, když se bavíme prakticky u těch Vánoc. Jak je to s tím úklidem? Já to vidím, jak všichni šílí, jak kdyby se neuklidilo. Jo, tak jako kdyby Vánoce nebyly. Já miluju třeba kolegyni Martinu Hudečkovou, která říká, že nepořádek a špína není potřeba uklidit, ale nazdobit. Když ano. Někde něco je na skříni, prdnu tam větvičku, kuličku a už je to krásně hotový. Ano. Karmenko, jak to berete? Ale ne, já taky vůbec nešílím s úklidem. No přece uklízím celoročně. Jo, takhle. No, to je taky moje filozofie, ano. Jako permanentně. A ano, ano, je pravda, že velmi často se mě ptali, a tak jako co ty Vánoce a ty práce. A já říkám, ale já nevím, jaký v tom je rozdíl, protože my každou sobotu, pokud to bylo možné, každou neděli jsme vždycky seděli všichni pohromadě a byl prostě velký oběd a celá rodina seděla u stolu a prostě jsem vařil a no každý, prostě celý rok, takže ty Vánoce, ten rozdíl je v tom, že to skutečně jenom nazdobím ten byt. Ano, já na to se chystám a baví mě to a dělám to hrozně ráda, ale že bych jako extra umyla všechna okna, jako zrovna na Vánoce, no, to určitě nedělám. Pane faráři, častá taková jako myšlenka, která se objevuje, stejně to jezulátko bylo v tom chlévě, je zvyklé na ten chléb, že? Já jsem právě tuhle teologickou vsuvku. Já nechápu, proč by měl být umytý okna na Vánoce. Já jsem chtěl použít tuhle tu teologickou vsuvku, že Ježíš se narodil do chléva. To jsem ani netušil, že to je teologická vsuvka. Podle mě je to pravda. Trošku nadneseně, ale je na tom něco pravdy, že vlastně ten úklid, já osobně, tak my chlapi jsme k tomu velmi velkorysí, uklízení, ale z praktického hlediska se mi zdá, že nechat to po Vánocích nebo takhle z jara,
No. Když vysvitou první jarní paprsky a všechno krásně voní, je čerstvý vzduch, že zřejmě uklízet na jaře mi přijde logičtější než uprostřed plískanic a zimy. Ano, ale nerozumím tomu. Já vždycky, když vidím ty žensky, jak vlajou v tom okně na začátku prosince, venku je -10 a ona to drhne, aby to bylo krásný. Tohle říkala krásně Ivanka Devátá, taky měla zkušenosti s mnohými, že, manželstvími. A ona říkala, když se vrátil pan Vinklář domů po několika dnech, tak říkal, tady je tak krásně uklizeno a voní tady ta leštěnka. Ta leštěnka, to je vůně těch Vánoc. A poradila jí nějaká kolegyně v herecké šatně, říká, tak se na něj vyprdně neuklíze, jen tam cákni tu leštěnku do každého rohu. O rok později, cákla leštěnku, vrátil se pan Vinklář, miláčku, tady je tak krásně ta vůně domova, vygruntováno, šup, do 4 rohu a máte to hotový, dámy. Lubenko, ty gruntuješ, ty jsi zdobící, ty jsi to naznačila. Já jsem zdobící a já jsem teda uklízecí. To kdyby tady byl můj manžel, tak by si postěžoval, protože já, asi je to dětství v tom Německu, já mám ráda doma uklizeno a čisto. A takže na Vánoce není potřeba přesně, jak říkala ne, Carmen. Já uklízím celý rok, tak proč by to mělo být na Vánoce jinak? Tak, aby mám ráda čisto, mám ano. ráda, aby bylo všechno krásně na svém místě, pokud možno, ale to dělám celý rok, tudíž nevím, co bych před Vánoci měla jako dělat ještě navíc a většinou hraju a mám hodně práce, tak prostě... A já vzhledem k tomu, že jsem chaotik, tak kolem sebe musím mít pořádek. To je důležité. Haničko, jak vy to posloucháte? My mladší generace máte vygruntováno na dnešek. Já jak poslouchám Lubinku, ty říkáš, že jsi chaotik a tak potřebuješ mít... Takže kolem já jako chaotik bych taky měla mít kolem sebe řád a já ho nemám, takže tam je zakopaný pes. Já to změním, jestli dám nové předsevzetí do nového roku. Moje maminka je... úžasná kuchařka, úžasná právě na tu domácnost a vždycky měla krásně opečovanou. Byť herečka, která měla strašně moc práce, nechápu, jak to zvládala s tou prací, ještě krásně tu domácnost a měla prostě vygruntováno a čistila ještě na ty Vánoce právě speciálně ty, jak ona říká, skleníky s těmi, jako ne, že bychom měli doma skleníky s rostlinama, ale jako ty skleníky na nádobí, vitríny. No, těch já mám. No, a že se to musí. A maminka taky uklízí, jako průběžně samozřejmě, ona je úžasná, ale ještě na ty Vánoce je speciálně potřeba jako se na to zaměřit. A já jsem to velmi nesnášela jako dítě, takže já jsem to jako záměrně chtěla bojkotovat a já tyhle věci ignoruju. A já samozřejmě mám ráda pořádek, to je v pořádku, ale taky nedělám nějaký extra speciální věci a pořád říkám, že je to především o tom se sejít a mít ten klid. Vánoce jsou svátky klidu, takže pojďme mít především ten klid, ale ne v nepořádku. Ale prostě to nerada to hrotím. Vy jste mi sympatická. No, jistě, samozřejmě, to je krás, ale ne, já chci probrat tyhle ty praktické věci, než dorazí další host, protože před ním probírat tyhle ty marginality, to by byla ostuda. Prosím vás, já jsem se ptal nedávno pana doktora Šmolky, což je že jo, psycholog. A představte si, že nejčastější hádka mezi manželi, jaký je důvod kolem Vánoc, teď se na mě díváte, je bramborový salát. Aby se shodli dva manžele nebo ti, kteří se sejdou jakoby do partnerství na tom, jak vypadá bramborový salát, je prý zhola nemožné a hádají se kvůli tomu. Já jsem vyslechnul v loni dvě dámy v tramvaji a ta jedna říká, o nějaký jiný kamarád se říká, představ si ta Bláža, teď jsem si to myslel, Bláža dává do bramborového salátu rybičky, ta šmudla. A jako úplně pohrdla, že jako nic horšího není. Prosím vás, já si myslím, že nejlepší bramborový salát dělám já. Tím bych začal. Ano. Teď jste ho nejedla, ale teď si ho ale souhlasíš. Ne, já souhlasím s tím, že nejlepší bramborový salát dělám já. Já dělám všechno nejlíp. Což je v naší rodině někdy problém. Ano. Protože Petr taky dělá všechno nejlíp. A on dělá bramborový salát? Ne, vůbec. On prakticky nesmí do kuchyně. To má zakázáno. Ale nedávno se chlubil, že si mu povolila, že smí, pozor, dámy, po letech manželství. Ano. Po kolika letech? Jak dlouho jste spolu? 50 let. Po 50 letech smí Petr Kostka doma naplnit myčku a pustit jí. No, ale s připomínkami. I to udělá blbě. Ano.
Ano, ano, ano. Ale pokud jde o ten bramborový salát, no, já jsem ti nechtěla. Jak ho děláš? Prostě, jaký je já dělám různé. No. Já dělám obyčejný, já tomu říkám chudobný, ale vlastně je to ten vídeňský, ho asi všichni budete znát. Já mu říkám chudobný. Ano. Pak dělám klasický, ale bez uzeniny. A pak dělám, a to je specialitka, kterou si mé dcery jaksi přejí a musí být, je kuřecí salát. A takže to je, a toho dělám hrozně moc, no. Protože to chtějí všichni a to dělám jako ve velkým kýblu opravdu. Jo. Karmenko, já nevím, ale dle mého názoru v bramborovém salátu uzenina vůbec nemá co dělat. Já nevím, protože někdo, když tam dáš uzeninu, někdo tak už dává. Je to vlašák. No právě, ano, ano. No ale u nás je to teď ještě tak, že tím, že mé dcery už jsou tedy víc než dospělé, by se dalo říct, ano. Že... Možná, že už jsou ve středním věku, abych se jich nedotkla. A u nás je taková soutěž v rodině, tradice, že tedy každá přinese svůj bramborový salát. A na to tatínek, na to Petr čeká. To kdyby nebylo, tak by bylo zlé. A je ochoten hodnotit? No hodnotí. Čili myčku dá blbě, ano, ale saláty? Ne, salát hodnotí, ano, a každá přinese ten svůj. No a na ten můj, to on už ani nereaguje. Lubienko, prosím tě, bramborový salát, jako má tam co dělat uzenina? Kuře to ani nevím, ale když tam přece dáš uzeninu, dámy, vy tady v publiku, to už je potom přece vlašák, ne? U nás se teda uzenina nedává a no? Nejlepší bramborový salát dělal můj tatínek. Takže moji tři bratři, kteří se do kuchyně opravdu nehrnou, tak tuto tradici převzali. Takže u nás, no, já jsem výjimka, já ho dělám sama, ale jinak v naší rodině dělají chlapy bramborový salát. Pověz jak. Recept, jak se to dělá u vás? No tak brambory, ano. Vajíčka, ano. Kyselé okurky, hrášek. Majolka? Majolka. Nebo jogurt? Ne. Namíchat. Ano. Trošku hořčice. Samozřejmě, malinko. Ano. Zapomněla jsem samozřejmě vařenou zeleninu. No, to znamená celer, petržel, mrkev. Dáváte celer? Někdo nedává celer. Malinko. Jenom malinko. No jasně. Já tě chápu. Ano. No a pak je důležitý to prostě dobře promíchat. S láskou. Rukama. Zahňácaný ruce pořádně, ano. Ano. Tak ten vypadá dobře. Haničko, jak hňácáte vy? Vy se na mě tak podezřívavě díváte, protože tušíte, že ten salát moc nedělám. Proto jsem měla tady takové idealistické... Vy vypadáte, že neděláte nic jiného, ale... jsem se bála, že vypadám, že nedělám nic. Jak jsme se předtím bavili o té ideální představě a teď se to ukáže, protože já vlastně moc nevařím, protože pořád vaří ta moje maminka, u které se scházíme, anebo ty babičky, nebo ty ženy v těch rodinách, kam jezdíme celé ty svátky, ale já mám ráda asi různorodé ty saláty, ale mám dvě preference. Ten celer, co tady zazněl, aby tam nebyl. A nebo aby nebyl dominantní. Jasně, řekněme. To málo kdo dává. A protože to je moje dětská noční můra, je celer, všude celer, jako v polívce a velký kusy celeru, tak to já to nemám ráda. Ale třeba syrový celer je vynikající. No a potom ne příliš jako velké množství cibule. Nedávat, Luby, ty ale můj spařit člověk. Na malý kostičky a spařit horkou vodou. Dobře, no, tak já to budu teď... A nebo přidávat jako to, protože ta cibule ho vlastně znehodnotí, ano. Že jo, do druhého dne. Co máš proti cibulce? Ne, ale... Cibule je v tom vídeňským. Tam je cibule. Cibulka. A celer, já dělám ještě celerový salát. Ale ze syrového. Trošinku povaří. Ale to by se zase dělá kvůli něčemu jinému, než kvůli Vánocům, ne? Ale kvůli všemu. On je zdravý, celer je samozřejmě zdravý. Karmenka nenápadně dávala Petrovi celerový salát, proto mají tolik dcer. Ale on ho hrozně rád. No já vím. No protože musí.
To je jasný. Aničko, my jsme vám do toho skočili. Ano, pardon. Jsme u té cibulky se úplně zarazili. Pardon, ne, já k tomuto tématu asi nemám nic, jako čím bych obohatila naše posluchače. Ano. Takže jenom možná brambory na menší kousíčky, méně cibulky, samozřejmě vás více, ale cibulky méně. Ano, ale no jistě. A celeru taky méně, tak to je tak vše. Ano. Jsem nenáročný. Pane faráři, prosím tě, to je jedna ze zásadních věcí, jak to děláš ty, chlapský bramborově, děláš vůbec? Aleši, já proto žiju v celibátu, abych se nemusel hádat s manželkou, kdo dělá lepší salát. Vůbec to je velká výhoda, protože to je pravda. Protože i já ho dělám nejlepší. Dělám ho už léta letoucí a dělám ho v podstatě úplně stejně jako úplně všichni ostatní, ale u nás ve Slezsku samozřejmě přidáváme mnohdy ještě do salátu jablíčko, protože má takovou svěžejší chuť, ano. Ale já prostě patřím mezi ty, máme to nějak v rodině s mými bratránky, že jsme milovníky kukuřice. Takže si ještě přisypeme trošku málo kukuřice, což každý rád nemá. Ale je to vlastně na těch chutích. My ne. Každý si ho upraví podle svého. Ano. No. Ano. Vemte mu mikrofon. To jsem snad ještě neslyšel, jako kyselý rybičky už jsem slyšel, jako kukuřici do bramborového salátu. Jo, ano. Ale my prostě v rodině my máme rádi vůbec do všech salátů. Někdy dáváme do polévky taky. Ono si takhle křoupnout do toho zrníčka kukuřice, to je požitek. Mm-hmm. No letos to zkuste, uvidíte. To mě stačí opravdu málo, ale jako proč ne, no tak dobře, no. Každému jeho nebe, ano. Ne. Ale je krásný, že na tom se fakt neschodneme, ale všechny bych je ochutnal, všechny vypadají dobře. To je dobře, ale bez té cibulky se to neobejde, to jsme pochopili všichni. Karmenko, ty máš teď jedinečnou šanci vybrat si píseň, která patří ke tvým Vánocům, ano. Ke tvému štědrému dni a jedno, jestli je to z dětství nebo současná, vybírej. Ona je hlavně vzpomínkou na mé rodiče, na mé mládí, na, to není písnička, to je Pietro Mascagni, Santa Maria. Aspoň doufám, že jsem to napsala dobře, když jsem si dobře přečetla ano. Tvou SMS-ku. Že jsem ji napsal jako jasně, vy? Jasně, naprosto. No, dostali všichni stejnou a ne každý to pochopil. Ano, ne. No já v žádném případě by mě nenapadlo zpívat. No, ne. No to. Ale jsou lidi, kteří chtěli zpívat, pak jsou chtěli lidi... Chtěli a ty jsi jim to vzal, jak ale jedno. Pak jsou lidi, Karmenko, kteří dávají do bramborového salátu kukuřici. Mm. Tomu bys nevěřila. Ne. Tomu bys nevěřila. Ne, to... Takže ne, tohle to je... Totiž hrával můj tatínek a moje maminka nádherně zpívala. A já když... Takže se velmi často tedy line celým mým životem. A teď se poline i z vašich rozhlasových přijímačů na přání Karmen Majerové. Dámy a pánové, milí posluchači, milí diváci, zdravíme z Verichovy vily vás, kdo jste přišli třeba o něco malinko později a je mi velkou ctí, že společně s těmi, kteří dorazili sem a tráví tady s námi tenhle ten krásný čas na Štědrý den, jsou tady i Karmen Majerová, je tady Ljuba Krbová, je tady Hanička Holišová, je tady, co hledáš? Ty jsi tak pod sebou něco krásně hledal, římskokatolický kněz Marián Pospěcha. A dovolte mi, abych přivítal dalšího milého hosta. Vy už jste po očku viděli, kdo to je. Já jsem si říkal, bylo by dobré, kdyby to byl někdo, kdo tohle místo, Verichovu vilu, zná ještě podrobněji. Stejně tak jako Jana Vericha. Chtělo by to někoho, kdo patří k vánočním svátkům a já si myslím, že on má to správné místo, protože princezna se zlatou hvězdou je něco, bez čeho si Vánoce už nedokážeme představit. Dámy a pánové, muž, který letos oslavil kulatiny, které jsou fascinující. Vy to víte, protože jsme slavili společně, bylo mu 90. Dámy a pánové, pan Josef Zíma. Děkuju, děkuju. Pepíčku, krásné odpoledne. Vítej v toboganu. Vítej ve Verichově vile. Děkuju. Ty jsi Vánoce, víš to? Ty jsi vlastně i mrazík. Což je vlastně pravda. Doživotní mrazík. Vždycky moje manželka mi říkala, ty jsi doživotní Ivánek, doživotní podskalák a doživotní princ. Jo? No tak zatím tady ještě jsem. No. A my jsme rádi, že jsi tady společně s námi.
Hele, když jsem se dobelhal až sem, tak to je paráda. Podívej se, nejvyšší patro v Rychovi vili a jsme opravdu v podkroví a dal sto, jak říkají dneska ty mladí, ty jsi to dal. Jo, ano. Tak to je úžasný. Pepičku, Verichova vila, Jan Verich, co se ti vybavuje? Ty jsi to tady znal v době, kdy tady žil Jan Verich? No, samozřejmě, když jsem byl u něj zaměstnaný 5 let. Já jsem přišel do toho divadla v tom, do toho ABC vlastně, pač těsně předtím to bylo divadlo Satyry a já už jsem přišel v únoru nějak do roku 57 do divadla ABC a byl jsem tady po boku, tedy ne jenom přímo konkrétně po jeho boku, ale pod jeho vedením, pod jeho šéfováním jsem tady byl vlastně, já jsem tady byl, já jsem v tom divadle byl vlastně až do důchodu, ale jeho bohužel v roce 62. odstranili vyšší moci, takže 5 let jsem teda zažil krásných. A měl jsem to štěstí, že jsem se nejenom znal s panem Verichem, ale že jsem s ním mohl být i na jevišti, že jsem ho samozřejmě mohl vidět a že jsem mu mohl naslouchat. Já říkám vždycky, já jsem měl v životě 3 učitele. To byl pan profesor Nedbal, kterýmu jsme říkali tatíček, vynikající herec, režisér, pedagog. Pak to byl Jan Verich, který skutečně to byla obrovská škola. On totiž mluvil pravdu, i když to zrovna nebyla pravda. To je zajímavé. Pač on to dokázal tak fantasticky mluvit a o všem přesvědčivě, že to jinak ani nešlo. No a třetím byl Alfred Raduk, režisér, který nás potom jako Československo opustil a u něj jsem dostal krásnou jednu z hlavních rolí v Rolandově hře o lásce a smrti. To se hrálo v divadle komorním, dneska je tam hotel. No tak takhle jsem se já stal s panem Verichem a tady v tomhletom baráku já jsem snad po třetí v životě nebo po čtvrté, poprvé, a to bylo v těch letech 50. nějak, ještě sotva jsem byl, nedlouho jsem byl v angažmá, a to byla ta pracovna jeho, jak jsi se zmínil o Ivetě Simonové. Ano, ano, ta ano. Pracovna s kuchyňkou. A tam v té pracovně se každý rok scházeli na Štědrý den známí pana Vericha. To byl jako někdo chodil na Štědrý den na šneky, to jsme ano. Chodívali my s Vaškem Postráneckým a s Frantou Němcem. Bohužel už to odchodem Václava to skončilo. A pan Verich měl na Štědrý den dopoledne pánskou návštěvu. Tam byli jenom pánové. No tak ne. Byla tam Zázorková Adamová. A my jsme se ho ptali, proč, a on říkal, když to jsou chlapy. Takže, ale chodil tam pan Brdečka, mistr Trnka, samozřejmě Karel Vlach, Kopecký, Horníček, Rudla Cortés a byli to krásně. A já jsem se tam dostal tak, že když by se schylovalo k tomu Štědrýmu dnu, tak jsme se s manželkou, dej pánu věčnou slávu, s Evičkou Klepáčovou, jsme se domluvili, že tam zajdeme dopoledne. A zašli jsme tam za tím účelem, abychom mu předali jmelí, obyčejné jmelí. A Perry, když se mu to dal, tak se úplně zarazil, říkal mu, člověče, tady je chlastu, to je neskutečně, ale nikdo mi nepřines melí. A vzal stoličku a kladivo a přibyl si to na futro. Takže to byla moje krásná vzpomínka na tuto chvíli. No pak jsem tady byl ještě jednou, když to dělala Jana Verichová, že jo, dcera. Dělala takový flámeček, tak jsme, a protože rodina byla někde venku na chalupě, tak jsme to byli v té vile celá parta. Jo, a tak to bylo. No a pak jsem tady byl po třetí, když jsme to tady otvírali znovu. Ano. Ovšem to jsem nebyl uvnitř, to jsem byl, pač ty schody mě zase jako přemluvili, abych to nedělal, ale byl jsem venku na tom prostranství, na tom parku, že jo, kde bylo pódium a tam bylo spousta lidí.
kteří měli chuť se o tom bavit a vzpomínat si na vilu a na pana Wericha. A byla tam taky jeho vnučka, Faninka. To jsem byl strašně rád, že si udělala ten čas a ze Švýcarska přijela na toto znovu otevření té vily. Je zvláštní, že vlastně my, když jsme procházeli dneska tou vilou a shodli jsme se na tom, tak se můžeme dívat na ta místa, kde seděl, kde psal. Teď je tam jako otevřená ta kniha, jako jsou tam ty tušky, ten psací stroj. Ty jsi měl šanci ho poznat. Ty všechny vyprávěnky o něm a zkazky, jaký to byl chlap? Co se ti vybaví, jako na co vzpomínáš? Já už jsem to v podstatě řekl. To byl člověk, s kterým byla radost rozmlouvat, i když jsem se cítil strašně malinkatej proti němu, po všech stránkách, protože on toho tolik věděl. On ten Voskovec, o něm píše v té jedné knižce, on měl takový malinkatý očička, ale ty viděli nejvíc věcí na světě. To byl skutečně on. On se vyznal snad v mnoha oborech lidské činnosti. S tím si se mohl bavit o sochách a nebo o železnicích. Klidně o všem byl informovaný. Byl strašně vzdělaný člověk. Byl, někdo si myslí, že jaký byl, jestli to byl nějaký velký lidumil nebo dobrák, nebo ne, to byl pan šéf a jako pan šéf dokázal by, nemusel, smělo se mu tak říkat samozřejmě, jako soudruh, to ne, ani ředitel, ani to nesnášel, chtěl jenom šéfe. A já si vzpomínám, ale byl náladový, jo, každý mu měřil stejně, nesnášel nekázeň, jo, ale snášel legraci, i když se ta legrace týkala jeho samotného. To bylo až obdivuhodné na něm, že já si vzpomínám, jednou jsme hráli nějaké představení, seděli jsme dole v rekvizitárně, těsně vedle jeviště, že jo? Tam jsme odpočívali, čekali na výstup a on se tam bavil s panem, to byl předseda odboru u nás, teď jsme vypadlo Klemens, tak si tam spolu povídali a Werich Partáč byl ředitelem toho divadla a měl spoustu práce a potíží, tak si tam stěžoval tomu Klemencovi, říkal: Vladimíre, poslyš, co to je za lidi, to ROH, oni, já tady musím porád něco vyřizovat, oni mě obtěžou, oni ode mě chtějí tohle a pak zasa chvíli tamhle to a já to nemůžu přece, co to je za lidi? A Klemens mu povídá: pane šéf, to jsou ty lidi, jak jste s nima a s Voskovcem zpívali v tom filmu, až nás budou miliony. To teda za Americe, to jsem si teda naběh, jo. Protože on byl obrovský v tomhle tom. Strašně milý. Ale klidně, když se něco ne... On měl rád legraci, i tu, která se týkala přímo jeho, ale neměl rád, když se něco na jevišti dělo a lidi se nesmáli. Takovou legraci, jako se dělají všelijaký fórky na jevišti jeden druhýmu, jo, co si děláme. Já si pamatuju na různý Silvestry, a to už bylo i na škole, že na Silvestra bylo všechno dovoleno. Jo? No to prostě, to se děli věci dičílený. Tak tohle to velmi rád neměl. Říkal, můžete udělat legraci, ale musí se tomu lidi smát. Pak to beru. A taky skutečně s Horníčkem, když dělali ty slavné forbíny, tak tam to mělo přesnou konstrukci, to nebyla improvizace v pravém slova smyslu, jak si mnoho lidí myslí. Ale to mělo přesný plán a sem tam někdo něco přines, zvenčí třeba nějakou příhodu, něco se přihodil a on řekl: hele, Horníčku, tohle to je dobrý, to tam necháme. A tohle, co jsem třeba říkal, minule to vyhodíme. Jo? Takhle. A já na něj nezapomenu, protože on mě strašně podržel, když mě bylo nejhůř po té bouračce v tom 58. roce. To mi dokonce napsal dopis. A to je jeden ze dvou dopisů, který nemám a kterých je mi strašně líto. To je od něj dopis, který on dokonce tenkrát založil mojí dceři, která se sotva narodila, vkladní knížku s paní Zdenkou. A pak na ní přispívali i moji kolegové z divadla, což bylo až dojemný. A
taky se mě zastal, když mě pronásledovali fízlové. Já jsem dokonce, myslím, že v tom byl jednou televizní pořad, že jsem se dostal do na nějaké tajné promítání. To bylo tajné. To byly americké filmy, někdo si půjčil promítačku, byl zaměstnaný u Američanů na ambasádě, ten kulturní mu půjčil ty filmy a my jsme za 5 korun se hodili na ty filmy, krásný, nádherný filmy, jsme se chodili dívat. No pak to vybrali samozřejmě a mě si zavolali do Bartoho Městský, že jo, takový dva elegantní pánové a jako o všem možným a že, a co ten pán, jo, nejdřív mě trošku vynadali, že jsem tam někam chodil, kam se chodit nesmí, že žádný takový promítání tady jako u nás nesmělo být v té době, no ale to byla jenom záminka. Oni se mě ptali hlavně, jak je to s tím panem Werichem a kdo to, do toho divadla vlastně chodí, co je to za lidi. No, já jsem jim nemohl nic říct, protože jsem nic nevěděl. Já jsem akorát věděl, že tam chodí lidi všech možných věků a inteligence a charakteru, protože si tam každý přišel na svý. To už bylo za dob osvobozeného divadla před válkou, jak jsem se dozvěděl, že tam chodila jednak intelektuálové, ale jednak lidi z ulice tam chodili, protože se vždycky bavili. No, tak tím to skončilo, ta naše rozprava. A když mi potom nedali pokoj a poslali za mnou jednoho člověka, který se se mnou chtěl scházet, a byl to bohužel blbec, a to mě urazilo, já jsem se cítil navíc teda, jo, než na tohohle toho blbce. A ten mě pořád zval někam na kafe a chtěl mě tahat nějaký rozumy, ani já jsem žádný neměl. I kdybych chtěl, ale neměl. A já jsem se svěřil, když jsme byli na zájezdě s Baladou z Hadru v Berlíně, tak mě Werich pozval v tom hotelu na oběd, tak jsme seděli u oběda a jsem si dodal odvahu a říkal jsem mu, pane šéf, oni mě ty policajti tady trápějí. Vy máte toho známého, to byl minister vnitra, byl to ministr vnitra, oni se znali osobně, nemohl byste se mě jako zastat, že by mě teda jako dali pokoj. A on skutečně to udělal, bo v té době jsem měl, barák se jmenoval ten ministr. A oni ho pak taky zavřeli. Takový to bylo tenkrát, to nebyl, měl jistou podlahu někdo. Takže to bylo opravdu ten Werich, Werich byl obrovský. Říkám, na jedné straně měl obrat legraci a byl to dobrák a na druhé straně se strašně potrpěl, aby to divadlo šlapalo, aby to bylo všechno perfektně. Děkujeme za tu vzpomínku. Není tak. Pepičku, pokládám tady dneska na Štědrý den i malinko impertinentní otázky. Můžu se tě na něco zeptat? Už se známe nějaký ten pátek. Co jsi měl včera k obědu? Smažený sýr. Tak to není pravda. Oni někde psali, že seniori si vzpomenou na to, co se dělo před 100 lety. Ty si vzpomeneš na to, jak se jmenoval nějaký chlápek z ROH, ale že si senior nespomene, co měl den předem, ty to víš všechno. A víš, že kecám. Já ho měl dneska. Tak to si pamatuju dost. Co jsem měl včera? Tak měli pravdu, je to dobrý. Ale já jsem po očku sledoval, jak Hanička se na tebe dívá a už vlastně na začátku naznačila a padlo tady tvoje jméno, že ty jsi tím princem. Je to furt on? Je to pravda? Já jsem hrozně dojatá už od první chvíle, co jsme přišli, že jsme na takovémto místě, v takovéto společnosti. To je já prostě vám strašně děkuju. Krásný. Ale nechte ty mrtvý spát. Pozor, je tady tobogán, který vysíláme na Štědrý den a když už tady máme prince, tak já myslím, že by nám mohl zaspívat. Že by nám mohl zaspívat a já vlastně Pepíčkovi jsem nedal na výběr tu písničku, kterou bychom si měli pustit, ale Pepíček naspíval už před lety nádhernou směs melodií a je tam jak pyšná princezna, tak tvoje úžasná princezna se zlatou hvězdou. Můžeme si to připomenout. No, samozřejmě.
Já bych byl velice rád, protože k těm pohádkám mám mimo ten profesionální vztah taky ten velice osobní, poněvadž Alenka Vránová hrála Pyšnou princeznu. Ano. A tam ten Vláďa Ráš zpívá to Poupátko a ta moje Naninka Kyselková hrála zase tu moji Ladu v té princezně se Zlatou hvězdou. A já to mám spojený dohromady, takovou směs. A já si říkám, že Aleně to zpívám za celoživotní jednak kolegialitu a přátelství. No a na Nince to zpívám, jako aby se tam nahoře měla dobře. Děkujeme. Milí posluchači, zpívá vám Josef Zíma. Tady u nás v Toboganu, který pro vás vysíláme na dvojce. Na Štědrý den. My jsme vás nechtěli dojmout, ale to je krásný. Tady v první řadě dámy pláčou. Kdybych se nestyděl, pláču taky. Pepičku, jak je to dlouho? To už bude za chvilku. Něco přes 60 let. No, já bych... Je ta pohádka. Řekl bych pregnantněji bezmála 70, ale letí to letí. To je moje otázka. Taky už jsem z toho filmu naživu jenom já. To je hrozný. To je snad nějaká ta baletka, co tam tančili na tom zámku. Ano. U toho jejího tatínka, jako kde, než se vydala na cestu, tak to, tam bych předpokládal, že může být někdo naživu. Ale z herců. Bohužel jsem sám. Třeba někde v komparzu. Přihlaste se nám. Hráli jste jako malá robátka. V princezně se Zlatou hvězdou. Napište Pepíčkovi. Ne, ale tuhle se mi stalo malá robátka. Když jsem hrál u Vericha v Těžký barboře učitele. Alena Vránová byla shodou okolností mojí partnerkou. Asi střídali se s Jiřinou Bohdalovou, která tam začínala. A tam byly malí děti. To ty moji žáci, já byl učitelský, ano. Že jo? Tak s nimi jsem tam zpíval Holduj, Tanci pohybu a takovýhle ty věci. To byly opravdu drobátka. Se mnou to původně měl alternovat Miloš Kopecký, toho učitele. A já pár dnů před premiérou se obrátil na Vericha, aby ho z toho zbavil, aby ho uvolnil z té role. Verich se ptal, proč. Oni se mě bojí, ty děti. Tak jsem to potom hrál, ale proč to povídám? Stalo se mi, a není to tak dávno, při nějakém vystoupení kdesi, že o přestávce nebo po konci vystoupení za mnou přišla do šatny nějaká dáma, tak asi tak, no tak možná o něco mladší než já tady, jo? Určitě. O nějakých pánkou desítku let. A já bych řekl, dobrý den, a co, jako si, no pane Zímo, já jsem se jenom s váma chtěla pozdravit, protože já jsem vám v té Těžké barboře hrál tu školu, tu dítě, jedno. Tak ona hrála to dítě. No. No, vy, mě se nebáli. Mě no. se nebáli. Někdo má jako takový vánoční rituál, že si dá tu princeznu se Zlatou hvězdou. Někdo, a to my jsme měli s bráchou, že když jsme měli ozdobený stromeček, tak jak jsme čekali na Ježíška, tak jsme si pod něj lehli a koukali jsme se do těch koulí. Jak jsme se tam odráželi a tím jsme čekali, až přijde Ježíšek. A to by mě zajímalo. Než se budeme loučit, váš osobní rituál, nějaká takováhle blbůstka, která patřila třeba v dětství nebo dneska ke Štědrému dni a vy ji máte a nikdo jiný. Lubienko, máš něco takového, nějakou soukromou věc, kterou si nenecháš ujít a uděláš ji i po letech? Já teď strašně jako přemýšlím. Já ti nevím. Jako, my děláme všecko, prostě vyhlížíme toho Ježíška, koukáme se ven z okna, je to domluvený, někdo zazvoní, pak se jde ke stromečku, musí už svítit ty prskavky, které pak nadělají na těch dárkách ty škody. Jako, nevím, jestli je tam něco výjimečného, ale vlastně v té obyčejnosti je mi to strašně vzácný, takže já děkuju, mě to takhle úplně stačí. Já to úplně chápu. Haničko, máte vy něco takového malého, co uděláte na Štědrý den? Nemám.
Třeba se dostaneme k tomu, že v té obyčejnosti je právě ta krása. S tím naprosto, naprosto souhlasím. A souhlasím se vším, co řekla Lubinka. A asi nic speciálního, čím bych přispěla, na toto téma nemám. Opravdu nemám. Pane faráři, něco takového malého prozrať. Je něco takového? Co nemá někdo jiný? Ano. Já už po léta vždycky na Štědrý den, alespoň na chvíli, když se mě podaří získat nějaký časový prostor, nějakou rezervu, tak se snažím díky tomu, že žijí v prostředí vesnice, kde mnoho lidí ještě má chlévy, anebo celá má rodina, bydlí na venkově, tak se každý rok na Štědrý den, alespoň na chvíli, chci sám, úplně o samotě, zastavit ve chlévě. A abych uprostřed té krásy a pohádkovosti Vánoc se nadechl reality místa, kde to všechno vlastně začalo. A to se potom snažím v té realitě pohledu na život, na člověka, na svět, na sebe předat i těm ostatním, třeba na půlnoční a tak dál. Děkuju. Karmenko. No, prozrať, je něco takového, co máš? No, mám, ale už to nemám. Já jenom prozradím, protože jsem byla strašně moc ve svém mládí na sladky a na čokoládu, tak mám vzpomínku na Štědrý den. To jsme ještě bydleli v malém bytě a holčičky spaly pod stromem a takhle tam bylo takové křeslo a já jsem zas dostala, už bylo po všem, už všichni spali. Podotýkám, že už se to pak nikdy v životě nestalo. Ale váže se to k tomu Štědrýmu večeru. No a dostala jsem šílenou chuť na tu čokoládu a abych to těm dětem nebrala, aby to nepoznali, jak to visí na tom stromečku ze spodu, tak už v té noční košili jsem si takhle stoupla na to křeslo, takhle jsem rozcapkala v té noční košili a soukala jsem se nahoru, aby prostě to tam nebylo. A tam jsem rvala tu čokoládu a pode mnou se ozvala Kateřinka, která se probrala, kouká na mě, říká, maminko, prosím tě, co tady děláš? Já říkám, ticho, Kateřino, pšt, to se ti jenom zdá. Ne, mně se líbí, to bylo jak u zpovědi, pan farář to vyslyšel a je to v pořádku všechno, i po těch letech odpuštěno. Pepičku, tvůj vánoční rituál, kromě toho... No já mám jednu takovou pravidelnost, jeden takový zvyk, že totiž na Štědrý den držím půst. Ano. Je vidět, že nejsem sám. Je slyšet tedy. Já se vždycky těším celý den, pak je mi teda blbě většinou, pojď se večer přežeru, jo, ale já prostě dodržuji ten půst, abych se mohl podívat na sebe, na zlaté prasátko. Rada Pepíčka zimy na Štědrý den. Přátelé, kamarádi, kolegové, budeme se loučit. Já jsem si říkal, tobogan má 2 hodiny, co všechno propovídáme, ale vy máte určitě spoustu starostí, spoustu radostí doma u rozhlasových přijímačů. Na úplný závěr, a to je asi ta nejtěžší otázka teď, ona se jednoduše pokládá, ale co byste teď chtěli říct? A je to jedno, jestli popřát, nebo no prostě národ je u rozhlasových přijímačů, posaďte se, nechte to zdobení, hňácání salátu, je tady závěr. Cokoliv na závěr, cokoliv, co byste rádi řekli. Ljuba Krbová jako první a vezmu to, jak tady sedíte krásně na jevišti Verichovy Vily. Ljubenko, je to na tobě. Užijte si ty Vánoce, užijte si je se svými blízkými. To je to nejhezčí, co můžete mít. A Hanka Holišová. Tak já nám asi všem popřeju, ať jsme především zdraví, a ať jsme veselí na těle i na duchu. A ať je nám dobře, ať si to uvědomujeme, ať jsme schopni si to uvědomit, jak vlastně dobře a hezky se máme. Děkuju. Marián Pospěcha. Já bych možná rád skončil tak, jak jsme začali, koledou Tichá noc. V češtině. Za několik málo hodin budeme tuto koledu zpívat, ať v našich domovech nebo našich chrámech.
A v té poslední sluce se krásně říká: stín a mráz vůkol nás, v hloubi srdce však gloria hřmí. Dík, že hříšník se s důvěrou smí u svaté rodiny hřát. Tady nejde o povětrnostní podmínky. Stín a mráz kolem nás je v mnoha podobách. A já bych nám všech chtěl moc a moc přát, aby i přesto přeze všechno, co se děje v tom nitru našeho bytí a našich srdcí, hřmělo gloria. Protože ta síla je z výsosti daleko větší a silnější než jakákoliv prostě ubohost nebo těžkost tohoto světa. A tak kež z toho vědomí, že se můžeme hřát v blízkosti svaté rodiny, je velkou nadějí pro dny budoucí. A jestli se nebudete zlobit, tak já jsem si tady pro vás, pro všechny, přivezl takový malý dáreček, když už jsem v Lutyni nechal ty klobásy a tu uzenou kýtu. Já viděl, že tam pořád něco štrachá pod sebou v já tom křesle. Já se bál, že ho přisednu. Každému z hostů bych dal rád malé jezulátko. Kež vám přinese štěstí a radost po celý nový rok. Děkuji. Děkujeme moc. Děkujeme. Děkujeme, Karmenka Majerová. Karmenko, je to na tobě. Já nevím, co bych řekla. Vnímejte jeden druhého. A nejenom na Štědrý večer, ale každý den, každou chvíli, protože to utíká hrozně rychle a je to strašně důležitý. Já jsem toto vnímala už, musím se přiznat, ve svém mládí. Snažila jsem se vždycky, aby každý ten den byl sváteční, pokud možno. Děkuji moc. Pepíček Zima. Pepíčku, je to na tobě. Já bych přál všem lidem velmi odvážně a velmi směle, aby byl šťastný nový rok. Děkuju. A já, jestli můžu, než se rozloučíme, pro vás mám jednu praktickou radu. Radu, která se týká dnešního dne a radu, která se dá splnit. Teď jste tak jako napětí, co přijde. Ta rada je velmi jednoduchá. U nás na dvojce vám teď pustíme Zlatovlásku. Nevypínejte naší rozhlasovou stanici, protože potom přichází sváteční kolotoč Michala Jagelky a jeho hosty budou Dana Morávková, Igor Bareš a exkluzivní manželská dvojice Petra Eliáš Voláková a Patrik Eliáš. Takže my se rodině o vás postaráme až vlastně do toho příchodu Ježíška. Dámy a pánové, je mi velkou ctí, že do dnešního toboganu sem do Berichovy vily dorazili paní Ljuba Krbová. Tobienko, děkuji moc. Krásné Vánoce. Hana Holišová, římskokatolický kněz Marián Pospěcha. Děkujeme. Karmen Majerová i v zastoupení Petra Kostky a pan Josef Zima. Od mikrofonu se loučí a krásné Vánoce, krásný Štědrý den přeje i Aleš Cibulka, a to za celý tobogan. A pozor, já tady ještě jedno přání, opět díky rozhlasovému archivu, vlastně mám. Mistře... A teď bych vám já, Jan Werich, chtěl rád popřát veselé Vánoce, a to tak, abych ani já, ani vy, abychom neupadli do sentimentality vánoční. Kdyby to bylo v mé moci, já bych byl rád, kdybych mohl dát všem lidem na světě po stromeček škatuli, prázdnou škatuli, kterou kdyby otevřeli, tak by se museli smát, že tam nic není. A smáli by se, protože já věřím, že když se lidi smějou, tak nemají čas mít na sebe vztek a nemají čas se prát. Aspoň jeden den. Český rozhlas Dvojka. Rádio, které vás baví.